Pokračuju v Gran Turismu, ale podívám se tady ještě do voleb, protože jsem tady chtěl ještě zjistit něco s tím pohledem tady. Tady máme, tady budou zřejmě tři pohledy, že jo? Jo. Ale tady je normál. A tady je taky normál. Široký, úzký. Dáme si široký a pevný. Nevím, co to znamená, ale třeba na tom něco poznám. Tak, teď přemýšlím, jestli budu dělat licenci, anebo odjedu ještě tam ty závody. Asi odjedu tam ty závody, aby mi nezbylo nic jiného, než pak udělat tu licenci. Ale uvidíme. A tady teda... Tady, jo, oni jsou tři. Dobře, takže odjedu něco, ale to musím vytunit. No, teďka je otázka, čím to pojedu. Oni jsou tady zlí. Tady už chci všechno. Ještě tam mega speed. Já se bojím vytunit, totiž... Počkat, mám toho. Dodge. To musí mít až jako domů, podívat se. Viper, jo. Když si dám... Dodge na mega speed. Jak to tam pak vypadá? Jo, počkat, já jsem říkal, že když pojedu tím mým vytuněncem a neskazím to, takže bych to mohl dát s vypětím všech sil. To nevím, jestli se mi úplně chce, protože náhodou udělám chybu. No, ne úplně náhodou. Ale pak to zbytečně pojedu. Jestli, ale docházejí mi možnosti, co dělat. No. Protože já vím, že když si vytuním tady toho Dodge, tak to dopadne špatně. Takže to tady vypadá. To mi všichni zdrhnou, že jo? To už jsem zkoušel, myslím, minule. No, všichni mi zdrhají. Protože to nemám vůbec vytuněný. Jenže když to vytuním, tak možná bych je stíhal. A akorát, že já budu absolutně neovladatelný. A myslím si, že s tímhle, ačkoliv jsem vyhrál normální auta, tak teď je to ještě ovladatelný celkem. No. Ale když to vytuním, tak už to přestane. No, že bych to zkusil teda ještě s tamtím, než tady začnou se pouštět do nějakých těžších věcí. Že bych si vzal tady to, kde je? Chasera. Zkusil to s ním. Třeba kdybych ho ještě trošku potunil, jako pošteloval. Abych tady aspoň dojel tady tu zlatou. A to asi poštelu, aniž bych to teďka... Ale ono je to poštelovaný dobře zrovna, sakra. Tu převodovku trošku. To asi nebude potřeba, to prostě nemá na to. No já to zkusím. Uvidíme. A no, podívám se na tu převodovku, jak to vypadá aspoň. Můžu si tady vyměnit věci. Já nemám brzdy, jo. Závodní brzdy. Já nemám závodní brzdy, co to má znamenat? Brake controller, ten mám. Stabilizátory. Počítač to nemá. Co to má znamenat? Jak to? Turbína. Lehký tuning. A mi nechcete, doufám, říct. To nemá ani spojku. Chcete mi říct náhodou, já myslel, že to vymakaný úplně na max. Že si to můžu ještě dotunit. To asi ne. Jsem to myslím zkoušel.
No, tak já tady se projedu, tady mi dostanu nařezáno, pak se podívám, že to vytunit opravdu nejde a pak budu vymýšlet, co dál, jestli se ještě pokoušet s tímhle. No, kdybych náhodou zjistil, že to ještě vytunit jde, ale to je blbost. Ale to je divný, že tam nemám tu spojku a nic. To je nějaký zvláštní. No, takže co ten pohled? Teďka by měl být nějaký pevný. Asi, že to tak nelítá. A široký. Jakože vidím do šířky hodně, nebo něco takového. No, to není dobrý. No, nevím, když nemám to porovnání teďka, ale asi jo, asi jsem nějak dál s kamerou od toho auta. Ale nevím, proč se to nastavuje teda v tom hlavním menu, proč se to nemůžu nastavit teďka třeba. Mám jít do hlavního menu, tam to přepnout a pak se podívat až ve hře, jak to vypadá. Trošku divný. Schválně pak to zkusím dát zpátky. Přijde, že to auto je tak jako moc vepředu. A nevím, jestli je to úplně na škodu. No, jsem pátý. To už nikam nevytáhnu, když jsem tam dělal takový brikule. Jenom dvě kola. No, to nemá smysl. Aspoň rovnou zkusím ještě poladit ten obraz. To nastavení té kamery. Abych viděl rozdíl. Ten Chaser, co to je za automobilku? Potřebuju domů. Úplně domů. Úplně ven, teď to bude hodinu nahrávat. Chaser, to jsem už někde minule viděl. Nevím. Takže když tady to přepnu. A dám tady opak. A úzký. Volný a úzký. Uvidíme, jaká bude změna. Podíváme se, jestli tady někde natrefím na ten model, co mám. Chevrolet, teda ten. Mitsubishi Chaser, to asi nevím, nebude. Doufám, že je tady v tom speciálním modelu, to ta Chaser. Je Supra. To nebude, nebude, nebude Mazda. No tak já nevím, tady bude přece ten Impreza. Já se ani nedozvím, co to mám za auto, sakra. Garáž. Chaser LM Edition. Info. Ani info mi neřeknou. No, já se to nedozvím. Já se to chci dozvědět. Takže když půjdu třeba do Chevroletu, pak půjdu do tunění, tak se nemůžu divit, že mi tam nic nešlo dát, když jsem nevěděl, co mám za auto. Chevrolet to není. A jak to, že není v tom speciálním? Honda. Tady bych to mohl zjistit. Počkat, když budu dávat prodat 10 tisíc, tak tam, kde to prodám za 12, tak tam je to ono. Mitsubishi, abych řekl, že to bude nějaký takovýhle. Není. Toyota. Ale ne. Toyota je to. Toyota Chaser. A speciální model tady není. Jo. To se jako nedá. A myslel, že to je tenhle. Co se tady dá koupit? To je něco jiného. Nový auto. Chaser. Ale to není on. Počkat.
Nedali mi normální nějaký auto, ale teď ono je trošku. Oni mi dali asi jen trošku vytuněný, ale víc to nejde. No nejde. Co mi to dali za šmejd? A tady to přece mám, ten kontrolér, jak to, že ho tady nemám? Tak já nevím, co to jsou, mi to dali za speciální divný auto. Ani vejfuk tam nemám žádnej, nebo tam nejde dát. No nevím, co to znamená. Každopádně podíváme se na kameru. Ještě jednou to zkusím. No a když bych si koupil ten speciál opravdový, co tam mají v nabídce, tak co s tím? Bude to lepší? Je už to na maximum, za ty prachy to musí být na maximum vytuněný. Ale tohle nevím teda, co je to zač, tohleto, co mi dali. Tady v nastavení mi to ukazuje, že něco nemám úplně základní věci. Přitom to tam dokoupit nejde. Nějaký hotový model, do kterého se nedá šahat. A můžu maximálně nastavit převodovku. Jenže tady na tom si myslím, že ono je to naladěný tak, abych jel dobře na max. Tady hlavně nesmím udělat žádnou blbost, což se tady na dvou tratích nebo dvou kolech dělá blbě. Já bych to mohl zase okoukat, jako mi to nikdy ještě k ničemu nebylo. Kdo je na prvním a to asi koupit a vytunit. No, jsem pořád pátý, jako minule, když jsem to vzdal. Ale udělá chyby. Žlutý. Tak žlutýho bych mohl ještě dát, ale tamhle ty vepředu to teda těžko. Jsou už za rohem dávno. Žlutý má smůlu. Na té rovince mě docela jako to vyrovnává se mnou. Vůbec nezatáčí se, krání, když pustím plyn, nic. Asi bych měl udělat moji taktiku, jet na plný plyn do zatáčky, no, že to sem to dopadá blbě potom. No, třetí. No. Ani na to druhý nevytáhnu. Ale to by nevadilo, že jo? Myslím, že jsem minule říkal, že by to nevadilo, kdybych ty ostatní dvě tratě dojel první. No, tak tady si myslím, že s tímhle autem nemám šanci. Bejt první tady v té trati. No, tady už jede za 6, 300. To nemá smysl snižovat tu převodovku. Počkat, co tam bylo? GTO Twin Turbo. Zase nevím, co je. Minule jsem to už zjistil. Ale stejně tomu nevěřím. Akorát, že tomu Twin Turbu vlastně věřím. Že jo. Tam když se dá pořádně vytunit to turbo na ty tři úrovně, nebo možná čtyři dokonce, tak to je pekelná věc potom. No a teďka dvakrát vjet první a byl bych spokojený, ale to se nestane. Tady možná ta kvalifikace by pomohla. To určitě teďka už by to k něčemu mohlo být, ale se nechci se s tím zdržovat. Protože pak tam stejně v posledním kole nebo někde v poslední zatáčce udělám chybu a všechno i s tou kvalifikací bude o ničem. Tady máme ovál, jo. Tak to asi nebude to, co jsem si myslel. Tak to, co jsem si myslel, to už jsem dojel asi minule. A tady to teda nemám šanci s tímhle. No. A nebo jo. Uvidíme v zatáčce. Jo, a tu kameru jsem chtěl zkoumat. No, zkoumám ji pěkně, že mi to kouká až do monitoru, zadek toho auta. Je to blízko. A opravdu to asi když zatáčím, tak to má takový jakoby
výkyvy, že se to nedrží přesně toho zadku. Tak bych řekl, že tamto se mi líbilo víc, no. Teď jako to kouká jako, tak jako rovně nahoru, místo aby to koukalo tam, kam jedu. Jestli je to ono. On tam voře, ha, ha. Takže tuhle blízkou kameru bych si docela nechal asi. Když ta vzdálená taky není blbá, protože zase vidím trošku víc okolo. Ale spíš bych utáhl tu volbu, jak tam byla ta, nedávat to volný, tu kameru, ale tu utaženou. Zase ten GTO určitě tenhle ten. No, já jedu na max. S tou převodovkou nic nenadělám, to bych jí měl dát spíš víc do rychla, on mi ujíždí. V zatáčce ho dohání, to bych chtěl nějaký velký kruháč, tam by neměl šanci, ale už to zase bere hlínou, nebo zase poprvý teda, minulé teda nevím, tak paráda, to jsem předsvištěl a hned tam byl cíl, sakra, to bylo děsný. No a tady už zase nabídá. No, takže tady jsem první. A celkem jsem druhý. A teďka kdybych vyhrál, tak budeme mít stejně a on vyhraje. Tak to mi je na nic. Sakra. Hleda, že bych ho nějak odstavil. A 15 tisíc. Ale když už jsem odjel dvě tratě, tak to ještě zkusím. No a to tady stejně úplně pohnojím, že dojedu poslední. Ani nedojedu. No a pak budu muset vymyslet, co s tím. Což znamená něco vytunit nebo koupit ten speciál. A já si tak trošku pamatuju, že jsem někdy na PlayStationu reálným ten speciál koupil a moc mi to k ničemu nepomohlo. A jenom jsem utratil 500 000 nebo kolik to stojí. Tak bych to nerad zopakoval. Já si koupím GTO Twin Turbo, vytuním to na max a zjistím, že to stejně na nic nemá. Brzdím, co to jde. Stejně to nevytočím a on tam ještě do mě zobe. No, jsem čtvrtý. No, tak tohle nebylo dobrý. No, nevím, nevím. Spíš vím, že to teďka nevyjde. No. Ty otočený tratě, ty mi nedělají dobře. A líbí se mi, jak oni dělají ještě víc chyby, než bych čekal, že by mohli. A to se mi líbí. Protože já je dělám taky. Tady jsme si kvit. Do bahínka zajďte trošku, sakra, poslední kolo. Tady bych ocenil 3 kola. Aspoň. Smím přidávat, nebo mě to hodí do zdi. Tak. Ale nerozjížděj to, do zatáčky to neumíš. Já ti předjedu, tak. A už to neskoušej. Zales. Zales tím čumákem. Kde je ten cíl? Doufám, že hned tady. Ty parchante! Uf! Uf, ještě jsem ho zablokoval. No ale jako říkám, že budu druhej, no. Protože budeme mít stejně bodů, takže samozřejmě nespravedlnost. Cože? Jo, tady jsem první. Ale celkově. Celkově, hele, já mám vůbec víc. Já vyhrál, mám zlato. Paráda. Takže tohle mám z krku. To bylo teda ale úplně natěsno. Ještě to zkoušel, ještě jsem ho zablokoval. Tak, 30 000.
Celkem mám 380, za to už se dá něco vytunit. Jsem šampion, dostal jsem mašinu. Podíváme se, co to je zač. Takže počkat, tady už nemůžu nic. Jo, tady jsou poslední 4 šampionáty, ale na ty potřebuji licenci. Takže teďka už zbývají tady ty obyčejný 3. Jsou takový nic moc, o ničem. No, ale teďka jdu do garáže, okamžitě se podívat, co jsem to dostal. Soarer 2,5 GTT VVTI. To je asi ten, co jsem minule tady láskoval. To je, vypadá obyčejně. Dva vejfuky. 1500 kg, 269 koní. Turbo. Aspiruje na turbo. No. Radši si to uložím, když jsem teďka vyhrál zlato. No a teďka bych se mohl vrhnout na ty 3 závody dole. Jeden z nich teda. Bych mohl zkusit zase tímhle chaserem, když mi to teď tak šlo. Tam bude těch kol víc asi a bude to těžší. Asi. No, uvidím. Podívám se tam, uvidím, co se tam děje. Dáme tady to Japonsko nebo tohle. Se mě nepustějí. Co mě asi nepustí, no jo. Britský a US. Tady jsou 2 Japonci, tam mě to pustí. Tak to dáme třeba sem, do toho prvního. 5 tratí, určitě po 3 kolech. Tak uvidíme, jestli tady budu mít šanci. Pokud ne, tak to bude horší, protože budu muset hledat nějaký tunění. Asi to GTO bych zkusil. Co jsem si to minule koupil? Něco jsem si koupil, co stál ten tuning 80 000 jenom turbo. Ale to Subaru, že jo? Se mi do toho nechce dávat. I když mám tolik peněz. Nevidím tady na prvních místech, že by se umisťoval Subarák nějaký. To nerad zbytečně pouštěl. Já jsem si chtěl tu kameru utáhnout ještě. No, třeba teďka bych si utáhl tady hlavním menu, nebo hlavním. Ne, první zatáčka, všechno váj. Tady by měla být volba změnit tu kameru. A ne až někde v hlavním menu, kde ani nevím, jak to přesně funguje. No, když už jsem tady, tak já teda vlezu do toho hlavního menu. Předělám tu kameru. To je strašně jakový zdlouhavý, opak zjistím, že mi to nevyhovuje a musím zase tohle celý předělávat. Takže tady to jsem říkal, že to utáhnu a tady to je úplně nejblíž ke kameře. Počkat. Jo, asi jo. A proč je to úhel? No, nevím. Uvidíme. Tak znova zkusím tenhle ten závod. Nesmím to zkazit hned v první zatáčce. Pak zjistím, jakou mám šanci. Podívám se, kdo je na prvním místě. Tady se to nedozvím. No, takový odměny už nejsou pro mě, že jo. Já jedu ve 100 tisících. No a pak si koupím GTO, narvu do něj všechno a zjistím, že mi to k ničemu není. Ale co vůbec nechápu, je to ten Nissan, nebo co to bylo? Zero.
který vůbec, jako on to tam všechno vyhrává, když jsou vemu, tak je úplně na nic. A tam se nedalo vymluvit na nastavení nějakého auta, to bylo normální auto. Bez tuningu. Takže nevím. Takže nejbližší pohled, ale utažený. Že na sebe nebudu koukat z boku, když zatočím. Tolik. Ježišmarja, co to dělám? Uvidíme, jestli to bude dobrý nebo ne. Nebo jestli vůbec... Ježišmarja, tady to já nevím proč... Co to je za trať? To je nějaká navolejovaná nebo co? Kola, šestej, rozjet se neumím, no kdybych tady měl spojku, se rozjedu rychlejš, no ale bez spojky jsem odkázaný jenom na plyn. Ty už to podle mě nemůžu dohnat nikdy, takovýhle náskok. A nevím, jestli mi to úplně vyhovuje tenhle ten utažený pohled. Nebo kamera teda utažená. Nevím, možná si to vrátím. Na normál aspoň. To se nedá tohleto. Ale lepší to nebude o moc. Asi se podívám na to GTO. Ať je nějaká sranda, ať za něco můžu utrácet a nemám žádný jiný východisko. Tady syslím peníze. Ještě tady experimentuju s kamerou, takže kameru si hodím do normálu. To přiblížení, co kdybych to hodil úplně do normálu, když to tak bylo jako výchozí, abych tady neskoušel nějaký věci, když jsem se naučil na tom. A zjistil jsem, co to dělá. Čekat to nechci. Tak si tam dám normály a bude všechno v pohodě. Tak a teď jdu hledat GTO, už zase nevím, co to bylo. Toyota GTO, to... Proč jdu zase sem? Jo, ale já jsem vymýšlel... Ještě mám nějaký taktiky. Vytunit Subaru, vytunit GTO a vytunit nějakou Ameriku. Protože ty jdou pořádně tunit. Jenže se s tím pak nedá jezdit. Takže co jsem to říkal? Toyota GTO nebo Mazda GTO? To bylo jedno z nich určitě. Podíváme se sem. Toyota Supra to nebylo. Mazda. Roadster RX. Taky nebude. Co by to mohlo být? Mitsubishi GTO. Ježiš, oni tam mají ještě nějaký roky. Twin Turbo, jo, to chci. Ale tady je novější. Ale já chci Twin Turbo, to je určitě lepší. Podívám se na to novější nejdřív. Co mi o tom řeknou. Ten je na všechny 4, 221 koní. Točivý moment 28, aspirace normál. Když si vemu Twin Turbo, taky náhon na všechny 4. Aspirace Turbo. Točivý moment 42. To chci. A ještě se podívám tady na to. GR. FTO. To je nějaký slabý, to má náhon na předek, ale. Točivý moment 19. Ne, to chce to GTO. To chci. Nikdy by, já nevím co. 23 tisíc, ale pak jsou tady ještě levnější. Koupíme levnější. Moment. 276, 1700. 276, 1700, jo, to je úplně stejný. A tady ještě nějaký Lancer.
Ten je hezký. Taky turbo. Točivej 31. Tam to bylo lepší. Twin turbo prostě to musí být. Točivej moment 42. Tak se mi to líbí. Ale ještě nevím, jestli teda tohle je 92 GTO Twin Turbo. Jestli je mu tohle nejlevnější, tak je to podle mě to samý. Jaký to má zadek? Dvě bílý světla, takovýhle hezký. Když se podívám na tohle, otoč se. Dvě bílý světla, no to vypadá asi stejně. Tak doufám, že je to stejný. Fiji Blue. Takže já si koupím to levnější, protože mám málo peněz samozřejmě. Nebudu vyhazovat za blbosti. Červený. Tak. Koupíme. Vybavím, sednu do něj a jdu tunit. A doufám, že tam půjde to maximální turbo. A že nebude stát 80 tisíc jako u Subaru. Turbo, hned jdu tam. Turbo kit. No jo. Stojí jenom 72, tak je to dobrý. 754 koní, když to tam šoupnu, tu čtyrku. Ale ona tam hned šoupnout nejde, že jo? To na to ani nebudu mít. A jo, budu snad. Já chci maximální. On mi řekne, že ne. Jo, jde? To je tam prdnu. Z 310 koní na 754. To je peklo. Já takhle, já když to mám koupený, tak mi to tady neukazuje. Momentální koně. Takže u toho Chaseru mi to neukazovalo kvůli tomu, že jsem to měl, ale ty brzdy jsem neměl. No nevím, to je jedno, teď už to mám vymakanější. Závodní, sportovní, co to je? Jo, to je chladič. Má to nějaký nevýhody? Když dám závodní, asi ne. Větší kapacita, větší chlazení, ale... A je tam nějaký ale. Ale motor... Ale odpověď motoru je trošku snížená. Co to je? Je vhodný pro motory s vyšším tlakem. Ale přidává to koně jako blázen. Akorát mi, pak když zastavím, tak už se asi nerozjedu, protože to bude v těch malých otáčkách úplně na nic. Jo, ten sportovní je důležitý pro motory s turbem, ale tohle má ale. Ale další ale je to. Kam se to sakra vlez? Že mi to přidá o 20 koní víc ještě než tamten, takže to chci, ať to dělá, co to dělá. Tak. 798 koní. Pekelná věc. Teď si musím koupit kola. Na to nesmím zapomenout. Rozhodně závodní za 15. Tak kola máme z krku. Turbo taky. Teď Vejfuk, ten taky přidá dost. Závodní, tam bude asi nějaký ale, že jo. Blablabla. Pro závodní auta. Vysokorychlostní motory. Nebo vysokootáčkový. No jasně. To mi způsobí to, že když si zastavím, tak se nerozjedu. Ale přidá mi to, cože, skoro 100 koní Vejfuk jenom, jo. To chci. I kdybych měl couvat, když zastavím. 877 koní. Já už se blížím k tomu tisíci. To se mi rozpadne už na startu. Z toho uletějí kola a motor na kusy. Takže Vejfuk taky už mám vyřešený. Podíváme se do motoru. Tady ty věci, co nikdy nešly, furt nejdou. Tohle jde. Vybroušení ventilů nebo co, balancování motoru. To mi resetne ten omezovač
otáček. Asi nastaví na jiný. To chci. Kolik to stojí? 16. Já vůbec nekoukám na cenu. 893 koní. Potom vybrousíme ventily. 912 koní. Kolik to stálo? Nevím. Čip. Za 2000. 928 koní. Se na těch tisíc nedostanu. No tohle to škoda, to, že tohle to nejde, sakra, to má tři úrovně, to by bylo... Bych měl 2000 koní. No takže já tady mám taky všechno. Tady by měl být nějaký ukazatel, jestli mám všechno z toho, co se dá koupit. No a teďka už koně nedostanu. Takže si tady koupíme jenom převodovku. Závodní, to musí být za 10 litrů. Spojku trojitou. Setrvačník, to úplně nevím. To já už se nerozjedu teď, tak ať se nerozjedu ani s ním. I když setrvačník, s tím se rozjedu asi dobře. Naopak. Ale ta setrvačnost bude blbá potom, no. Jde to rychle do otáček, ale rychle to ztrácí. Mamička, to jsem si teďka koupil. Tak a tohleto, já mám náhon na všechny čtyři, takže na ty zadní dva mám tady ten, tu kardanku. Takže z převodovek mám všechno, z motoru brzdy. Ty jsem si ještě nikdy pořádně nekupoval, takže tam taky ještě teďka nejdu. To odlehčení nevím, já bych si to tím nerad zkazil, ale tak počkat, jak by to vypadalo modifikovaný do závodu. Ale tohle stojí 85 tisíc a nic to nedává. To je jenom vzhledový. Si tady radši nemůžu dát rovnou trojku, že jo? U něčeho jde rovnou dát trojka, u něčeho ne. No, tady potřebuji dvojku. A dvojka potřebuje jedničku. Takže za 1500 vyhodíme zbytečný kabely, aby jsme byli lehčí. Za 6000 taky. Tady bude zase nějaký ale. Já myslím, že nebude vlastně. No. Tady již ne, tak to beru. Takže jsem maximálně odlehčený. A teď vybývají brzdy a pérování. Takže pérování, stabilizátory, dáme na tvrdo všechny. Každý si musím koupit zvlášť. Pérování dáme závodní. Za 20 tisíc. Sice asi nebude potřeba, ale nevadí. A brzdy, teď tentokrát koupím taky všechno. O, controller brzd, 10 tisíc, docela dost. Tohle bude první totálně vytuněný auto. Sportovní brzdy, opět. No a tím pádem mám všechno, kromě tady ty závodní modifikace. Mám si to taky dát, aby byla sranda. Za to bych měl 4 auta, ale si asi nedám. Možná, když bude tak strašně dobrý, ale ono si na to ani nevydělá, i kdybych vyhrál všechny ty 3 šampionáty, tak pak možná, no. Jsou vyhozený prachy. Tak uvidíme, co to udělá teď, jestli se vůbec rozjedu. Nevím, co se stane teďka. A já rozhodně očekávám, že dojedu na prvním. Protože... takhle nabušený auto. Určitě vyletím v první zatáčce. Bude ještě horší. Já to nechci vidět. Neměl bych si zajet tu kvalifikaci. Třeba bych pak startoval z prvního místa. Já se toho bojím. Mám tu úroveň všechno. To ani to nehráblo. Ne, tady jsou hrboli, já vím, že jsou tam hrboli. A je to 4 kolka, bude to míň házet hodiny. Zjistíme hned tady v první zatáčce. Zatím to úplně nevypadalo.
A tak musel jsem je nechat před sebou trošku, protože s tím zatím jedu ženu, ani nevím jak. A taky se s tím musím naučit zacházet, protože zase to má úplně jiný vlastnosti a jiný náhony. Sakra, ono to jde nějak do smyku? Co to znamená? Já budu muset, asi se v tom budu muset povrtat trošku. To ne, teda, to nechci. Musím převíct výkon trošku napředek. To jsme si nedomluvili. Co je, to nejde. Jsme si nedomluvili už vůbec, ale tohleto. No to normálně nejelo. No, počkej, něco se z toho zpamatuju, tak to si budeme vysvětlovat, nebo to bude reklamace. Já nevím, co si můžu dovolit, kdy držet plyn v zatáčce, kdy ne. S tím dodgem už jsem to měl tak vymakaný, tam jsem věděl, co přesně můžu. Ale zase na druhou stranu jedu krásně smykem do zatáčky. To už není moc krásný. No, tak nějak jsem se dokolíbal poslední do cíle. Tohle bylo zajímavé předjetí. No, tak dobře, teď už vážně, ale jo. Třeba smykem projíždět a ne takhle divně. Je to nějaký rozhašení, nevyladěný, nebo já nevím. Ještě asi se podívám pod kapotu a uvidíme. Jedu 260. A čekal jsem nějaký jiný bomby. Já jsem taky furt ve zdi, no. No, musím se to naučit. Nemůžu sednout do cizího auta úplně jinak vytuněnýho a dělat zázraky hnedka. Ale na druhou stranu už jsem pátý. To je taky úspěch. No, teď to bylo třeba takový lepší projetí už. Se to ještě naučím. Tady bych to měl vzít asi poctivě, jenže já jsem... To nemusím zpomalit úplně. Já to, bych radši to bral rovně. A už jsem zase poslední. Já asi budu muset jít na testovací okruh a podívat se, jak je to naštelovaný, protože mě to nějak... To vůbec nejde. Co to znamená? Ale na to, že to nejde, tak toho posledního vždycky dojedu. No a tam ty už jsou v půlce někde daleko. A ten start byl taky dobrý, tak já nevím, co se děje. Jedu za 5, 250, za 6. A za 6 už to nejde víc. Jak 250. Ona je tady hned zatáčka, takže... Já jak dám kontra zatáčení, tak to... Ne, to nemůžu dělat. To jde do zdi. No tady dokonce už skoro začínám lítat. A nějak k ničemu mi to není, tak aspoň pátý, kdybych dojel, no. No, teď tuhle zatáčku už umím, tu jedinou. No, tak teďka už neumím ani tady ty obyčejný. Takže šestý. Dobře. No, tak to nebylo dobrý. To se úplně nepovedlo. Tady to se budu muset naučit projíždět jako člověk a ne rovně. Co oni tam mají ty závodní úpravy, že by to opravdu pomáhalo. Já si to koupím, vyhodím 80 tisíc. Jak to, že je na prvním ta Impreza, sakra, když jsem si koupil teďka Twin Turbo. To mi chcete říct, že jako jsem si měl vytunit radši tu, jo. Asi vytuním, klidně, já na to mám. Ale v tom to nebude. No, 500 jsem vydělal, hurá. To je jedna brzdová destička. A uvidíme. Teďka bude jiná trať.
Já bych potřeboval, aby mi tam dali okruh. Special stage. To je to betonový, že jo? To by mohlo být lepší na ten test. Se mi urve ta ručička s tou otáčkou měru. Start to má super. No ale... Jsem druhej. Ale furt se mi to nějak nezdá. První je impreza. Tady potom nevím, jestli si nemám radši ubrat nějaký to vylepšení, aby... No. Aby mi to v těch nízkých otáčkách jelo líp. A to se mi nechce teda. Když jsem si to nakoupil, tak to chci využít všechno. První. Cože nejsem, jo. Jsem třetí. Už myslel jsem, že to byly ty první. Ale to přijde. Něco se tady z toho vymotám. Co to tady vrčí? Mě předjel. Cože? Je normální, co to tam zkouší? Já ho tady sotva doháním a on udělá hen. Nechtějte, abych si koupil závodní kasly. To mi určitě pomůže a pak budete vidět. Asi nakonec na ty koupím a pak to stejně nebudu používat. Nebo bych si měl spíš koupit turbo do toho. Na té imprezy. Tohle přece nejde projet jako člověk snad. Když oni to tak asi dělají. Takže nakonec by to byla asi možná lepší strategie, než tady jezdit takhle knudle v bandě. Od jezdí ke jezdí. Asi bych měl měnit taktiku. Ježmarja, já už se neudržím ani na rovný silnici. Můžu měnit, co chci. Ono mi to podle mě blbě řadí. A potřeba by to řadilo ve vysokých otáčkách a ne od 5000. Ale když asi bych do toho neměl hrabat. Ono to jede 300. Mám tu převodovku moc dorychla. Trošku si ji snížím. Maximálku, abych měl 300. By asi mohlo stačit. A já jsem první. Chvíli nedávám pozor a jsem první. No, už jsem druhý. Ten Subarák mě tady rozčiluje, hlavně, že ho mám v garáži. Jak to, že on teď sakra... On brzdí a předjede mě. Když se jede normálně, tak ono to ku podivu občas si vychází. Tak nakonec tyhle ty obyčejné závody budou ty nejtěžší. No teď jsem to měl skoro tak hezky projetý, no teď se nerozjedu. Naštěstí jsem úplně nezastavil. Poslední kolo, čtvrtý. Aspoň tohle tak. Třetí. To bude potupa. Okamžitě musím přeštelovat převodovku, to se takhle nedá. Člověk si to nechá vytunit a oni mu to ani nenaladějí. Samý závodní kasle. A koncept nějaký, ale ten má plus 10 sekund. S čím to závodím, proti komu sakra? Co to tady na mě zkoušejí? Korveta závodní. Tu mám vytuněnou.
bych jenom koupil kastly. A... Dobře, když mi to furt nepůjde, tak příště tam jdu s korvetou. A teďka jdu poštelovat převodovku. Snížím to na maximálně 300. Co to je? High speed ring. Tady 300 asi nepojedu. Takže to klidně můžu snížit. A když jo, tak to tu chvíli vydržím a ta lepší akcelerace po celém okruhu bude lepší. Takže nastavit. Převodovka, kde to máme? Tady. A kolik to máme? 6274, co to znamená? Víc jsem měl 300? Nebo ta se řadí na 276? Tak dáme 250. Říkám 250. Na 240, tak. Potom bych si mohl ještě, co to turbo jde nějak nastavit? O sakra. Level 7, 6, 5. Aha, to můžu takhle ladit. Maximální točivý moment 113. A proč bych si to snižoval? Aby mi to jelo líp v nižších otáčkách. To vůbec nevypadá, že by bylo. Si rozhodně snižovat nebudu. Pérování. Tlumiče. Naklopení kol. Stabilizátory. To můžu ještě vytvrdit. Brzdy. Já moc nebrzdím, takže mi to asi jedno. A tohle docela pomáhá, když to jde do smyku nebo do hodin, tak si to hodit víc napředek. To je všechno. Tady ještě spoilery, ty si nemůžu... Jo, tohle si asi můžu štelovat, když si koupím tu kasli. Závodní. No. Tak uvidíme. Tak to vytáhnu na 300, víc to nepojede. Nastal jsem tam sice 240, tak doufám, že to při 240 řadí teprve v šestku. Asi jo, vypadá to, že jo. Takže už jedu na 6. Takže na rovince asi budu trošku ztrácet. No, nevím, co oni dělají. Hezky jsem to teďka projel úplně profesionálně skoro, až na ten konec. To je hrozně do smyku. Takhle by se to mělo projíždět. Teď jsem s tím spokojený, s touhle dotáčkou. No, ale že bych měl na toho Subaráka do zatáčky, on se bojí. Ne, jsem se tady trošku rozhodil, no, do prčic. Ale nevadí. Ale jo, to řízení je úplně jiný, ono to jde jinak do smyku, ale do hodin to nejde. Já se to strašně bojím, těch hodin. Takže na tohle si musím zvyknout. Na to kontrařízení taky. Ale tady bych cítil první místo. Na rovince nemám šanci. Ale neměl bych zase tak ztrácet. Možná bych měl mít šanci, dokud zrychluju teda, dokud nedojedu
dokud to nevytáhnu na max. On to má možná ještě podladěný víc. No tak to už bylo moc. Chtěl vidět, jestli ten subarák to má vytočený na max, jako předjíždím, anebo jestli je to tou zatáčkou, že se do ní bojí. Ježíš Maria, co tady dělám? Takový vylomeniny a furt jsem první. Začíná to vypadat dobře. Slyšel jsem ho sice za sebou hned. Potřebuji smyka, projet to hezky smykem. Ježíš, Maria, tady už ne. Hele. Tady jedu já, teď to neskoušej, tam si klidně uhni, tam se budeš stejně bát. Aha, on už je cíl, já jsem chtěl jít ještě jedno kolo. Tak, jsem první, no, už mi to začíná jít. No, ta korveta tady machruje. To nechci. Replay. No, jsem místo tady toho všeho mohl vzít korvetu. A bylo by. No. A tu nemám, myslím, na max. Nic nemám na max vytuněný. A někde chybí třeba jenom brzdy. Nebo ničím, sakra, co to tam bylo za trať. Grand Valley East, že jo, to jsou zase ty s tím bahnem všude. A nebo to je pískovna, ta už jsem tady ještě neměl dneska. Ten kabriolet, co tam zkouší, jsou věci. Ten start je ale dokonalý, se to odpíchne. No, já se nemám nacvičený, jak rychle do jaký zatáčky, do prčic. Ale jsem první a v bahně. Třetí. Ale oni se do zatáčky bojí. Ale tam je ta dlouhá rovinka. Ta blbá zatáčka, tady se bojím i já. Tak, pískovna z druhé strany. Opřu se když tak o něj. Taky se bojí, já jsem první. No, dobrý. Po prvním kole je první. Tak další kola už nemusím jet. To už stačí takhle. Jsem dokázal všechno. Jak je mohlo skončit po té... v tu chvíli, když už jsem první. Když dojedu první. Nějaký kolo. Jakýkoliv. To mohl být zajímavý mod. Závodu. A sakra. No, no tak... to bude trošku problém. Jsem třetí, ale vyhrával jsem se z toho celkem rychle, takže to bude taky v pohodě. Tady tu zatáčku taky nesnáším, to je druhá nejhorší po pískovně. Se musí strašně brzdit. Tady to je zajímavý, já jedu do zatáčky, uberu plyn, projíždím ji. Ono to hodí smyk, jak uberu plyn. Přidám a ten smyk to zruší. A tohle bylo blbě. Ale ne zas tak strašně, takže ještě držím stopu za tím subarákem, který ho teďka ale nepředjedu asi. To je rovinka, tam on má naštelováno dobře. Ale na té hlavní rovince už to nemá zas tak dobře naštelováno, takže bych si to mohl možná taky trošku ještě snížit. Protože nepotřebuju moc mít tolik navrch na těch rovinkách zase. Ježišmarja, kudy to jezdím? Teď mi to tak krásně šlo. Tady ho vyhodím. Teď to nezmrvit. Poslední kolo. Radši dokonce i přibrzdím. Už se to vyplatilo. A teď se nemám o koho opřít, sakra. Pískovna přede mnou. Začnu brzdit radši brzo. Když začnu brzdit týden předtím, tak stejně mi to nepomůže.
Ne, netlač ho, oběď ho. Tak, dobrý. Ha, a turbo se vyplatilo, kde seš? Zádu, v prachu. No. Bylo to o nervy. Ale jsem první, pomalu se drápu nahoru v celkovém žebříčku, jak to vypadá. A furt třetí, sakra. Ještě 4 body. Deset tisíc jsem vyhrál. Kdybych náhodou dojel první a vyhrál tady zlato, tak si za odměnu koupím tu kastli. Závodní. A když ne, tak si asi koupím, abych vyhrál. Kdybych si tam naštelval ty spoilery, aby mě to přitlačovalo zadek k silnici, tak ono to potom méně jede. Rychlost, jako maximálku to má malou. Ale pak to sedí jak přibitý. Co to je? Special Stage R11. To bude zase to betonový. Ono to mi teďka moc nešlo. Normálně bych se radoval, ale teďka, jak jsem viděl, co jsem tam předved minule, tak hleda, že by to byla ta základní, což nebude. To bude, ježišmarja, to je nějaká úplně hrozně komplikovaná. To je 150, ono to asi hrabalo až do doby, co jsem měl 150. Jsem druhej. Jsem první, konec a jdeme na další. Bohužel nefunguje. Kam to zase míří, sakra, nevidím vůbec. Člověk má ovládat auto, ještě koukat na cestu, to se nedá. Se vypadalo, že to povede doprava. Schvál na druhou stranu. A ježišmarja, tady zase to narvu do zítí. No, je to ono. To klidně projede, jakoby nic, no. Jsem to narval do zdi. Sice ne tak, jak jsem myslel, ale taky. No, tak jsem třetí. Ještě není konec kola, samozřejmě. To by bylo moc jednoduchý, kdyby to netrvalo půl hodiny. Já nevím, jestli se mám snažit o to nebourat do těch zdí. A jet jako člověk. A nebo jet jako já furt. Jenom líp. Mám chvíli vždycky pocit, že budu hrát jako člověk. Pak si říkám, že je to zase zbytečný. A furt se nemůžu rozhodnout. Já se furt bojím, ještě to nemám to auto zvládnutý. Furt se bojím, tady v té zatáčce už jsem si myslel, že hodím hodiny. Tak jsem pustil plyn. A možná bych je nehodil. Byla výhoda, že v takové situaci můžu ještě přidávat plyn. No, takže druhej. A ono to stejně. Já si myslím, že kdybych si to turbo trošku ubral, a jen to bych se musel vyznat v těch grafech. Protože tady to bylo vidět, že ono mi už mi to nezrychlovalo na těch 300. A jak se to dostalo do těch otáček pořádných, tak najednou to chytlo další dech. A kdyby to mělo ten dech teď, tak nemají šanci, že ono to máš pozdě. Zase, tady ta blbá zeď, kdo to sem dal. No, a ještě ta druhá, no. Já tam musím vorazítko a všechny, jo, jsem čtvrtej. No, tak tady asi první nebudu, no, to je blbý. A zrovna tahle ta betonová trať byla ta nejjednodušší. To je to největší problém. Jsem druhej. Ne, oni tam projedou. Začíná vyplácet jezdit normálně. Jsem to dopracoval teda.
se nedá ani ubrzdit nic. Když pojedu normálně, tak mi ujedou, protože pojedou rychle. A když jedu rychle, tak jsem ve zdí furt. No, teď to nejede. 6000 otáček a teď to chytne dráhu. A přesně, jak to tam psali. No, já jsem první. Tak má nejvyšší sílu při otáčkách 6000, já nevím co. Takže já ještě bych měl snížit. Ještě bych mohl poladit tu převodovku. No jo, to bych chtěl ale vyšší laděníčko tam vyřešit. Já jsem ladil vždycky celou převodovku teďka. Kdybych vyladil jenom ty jednotlivý stupně a tu šestku nechal až naposled, aby to jelo furt ve vysokých otáčkách. Tak bych byl nezastavitelný. Budu muset udělat ještě. Dotírá Parchant. Ale furt jsem první. A dlouho to nebude. Necítím to tak, že bych to takhle dotáhl. Jsem to projel pěkně. Tak to jo. Se musím pochválit. To teď jsem to zmrvil. Ale ne moc. Já to musím mít furt těch za 6000 v otáčkách. Ale to asi nejsem schopný udržet. No, to vůbec nejde. A já to dal? Rozhašený motor, ale dal jsem to. Kdybych nějak dokázal, asi nedokázal. Abych to držel v těch 6000 plus, kdybych to takhle seštavoval. No, to by nešlo. Můžu se o to někdy pokusit. Ale vypadalo by to asi zajímavě. No. Ale když se mi jakž takž daří takhle s tímhle, tak bych to asi nerad rošteloval a vymyslel tam úplnou ptákovinu. Já si to zatím nechám takhle. Co, já jsem si nevšiml, co se stalo. Stříbrnej, ježišmarja, to už byl konec, já myslím, že bude ještě trať. Ach jo, to je škoda. Já si koupím tu kastli. Kdo to vyhrál, ani nevím. Když 80 tisíc za to dávat, to se mi nechce. Počkat. Speciální model 655 koní, no, co to je? Ale teď zase nevím. Já si nikdy nezapamatuju. Co je to GTO, sakra? Já už zase nevím, jestli je to Toyota GTO. Toyota to není. Mitsubishi to bude. Jo, Mitsubishi GTO. Twin Turbo. 95 mr. Nechci si to ani na to koukat. Chci tady. A tohle. Závod, závodní modifikace, modrý, růžový teda nechci, i když taky nevypadá blbě, skoro vypadá líp než tohle, ale nechci růžový, 85, takových peněz, tak. Sem. Dám si něco jiného.
proti britským autům. Asi zkusím rozštelovat tu převodovku. Doufám, že to potom jde hodit do nějakého základu, abych to nemusel štelovat zpátky, protože to už bych nedošteloval. A to nedopadne dobře. To znamená, že za jedničku to musím vytočit na 6000, což asi vytočím na každou rychlost. Což by neměl být problém, když já to vytočím na každou rychlost. Nevím. Tam bude nějaký problém. Nastavit, převodovka, počkat. Jo, a teďka už jdou tyhle ty spoilery. To předtím nešlo, protože jsem to neměl. Neměl jsem tu kastli. A to teda nechám, uvidíme, třeba to bude mít nějaký takovýhle základní vliv. Dobrý. Tady se ještě jednou podívám na to turbo. Kde jsou ty otáčky? 6100, maximální točivý moment. 6100, no. Tam to začíná ten maximální. Ale tam nezačíná. To jsou koně. Tam je maximum. Ale tady není vidět. Počkat, 1000 otáček tamhle. No na těch 6000 je maximum, tak jak to, že to zrychlí? Teprv tam. Nějaký divný. Tady vypadá, že ten výkon jde nahoru nejvíc mezi 4,5, řekněme, a 6. A pak jde dolů. Ještě asi to snížím. To bude jenom horší. Tohle mi nepomůže nějak. A co tady máme ještě? Už jenom tohle. Takže já se podívám na tu převodovku. Mám tady nějaký údaj, 1000, co je toho 1000, co to je? 4, 5, no to jsou ty 8600 otáček. Ne, to nejsou otáčky, tamhle pod tou šestkou je 6800 RPM. Jedničku bych neměl měnit. Dvojka. 3460. Nevím, co je, sakra. To je nějaký ten převod. A nevím, co jsou ty čísla v prostředku, sakra. U jedničky 1000. Tady jsou, tady vidět ani 3462, 3900, 449. No to bude ten převod, no. Ale z toho nic nevyčtu, abych potřeboval. No počkat převod. A tady nahoře mám převod 3,2, 1, 1, 2, 0, 9, tohle už jde dorychlá. Když tady budu mít 1, a ne 0,918, tak to znamená, že jedna otáčka motoru je jedna otáčka kola. Něco takovýho. Takže tohle už jde dorychla, tohle jde ještě dopomala. To tady nenaladím, já tady ty informace nemám. Já bych potřeboval, aby tahle dvojka... jela od 6000. A to tady nevidím nikde. A počkej, můžu to tady nějak hodit zpátky. Já si to tady rozhasím. A co pak? Pak se s tím nebude dát jezdit, já už s tím nic neudělám. To není dobrý. To radši dělat nebudu, nebo tady bych si to mohl uložit a pak načíst. A já to potřebuji trošku poladit ještě. Jednička mi jde do max, pak to přeřadí na dvojku. A když bych to dal, tak bych zase nejel. To je blbý. To asi nedám dohromady. Já to zatím odjedu. Uvidíme, co udělá ta kasle. Bych tam potřeboval vědět ty otáčky, no. To tam bohužel nějak nevidím. Abych to mohl naladit tak, jak chci.
Ale to bych pak viděl 1, 2, 3, 4, 5, 6. To by jaký nebylo, ne? To sakra, jsem první. Co to je? Ty Britové na mě nějak nemají. Co to tamhle je za trabanta? Takový trabantový barvy vepředu. Ale teď si nějak dovolujou. Před chvíli jsem je všechny sežral na startu. A já to nakonec nebudu muset ladit. Jsem si tam přidělal pořádnou závodní kastli a nemají šanci, jak jim zdrhám. Ježišmarja, jak se mi to kejklá. Jak málo to brzdí. Na to, že jsem koupil maximální brzdy, stálo mě to 15 000 celkem. Já bych čekal, že to bude stát na fleku z 300 na 0. Já jsem blbě najetej do prčic, to už vidím 100 metrů dopředu, že už to je blbě. No a tady furt nevím, jestli to mám projíždět pomalu. Teď já jsem neměl tu volbu vůbec. Trabant do mě bourá. Nebezpečná zatáčka, kterou nemám rád. Prostě přidám a on mě to vyhodí. Ale jsem furt první. Teď se tady vyvádím divné věci. Co si tu tohle? Musím podívat, co to je záč zase. Ten divnobarevnej. Já mám i na té rovince, sakra. To je ale dost. Ale teďka už mi to nejede, protože už to asi čekalo na ty otáčky asi. Jsem to ani nestihl zjišťovat, člověk tady musí koukat na silnici, to je hrozný. No. A na to, že jsem tady půl hodiny stál teďka, tak jsem jenom třetí. Takže to půjde. Že by to bylo tou kastlí, nebo tím, že je to takováhle divná trať. Skoro podezřívám tu kastli, tak i když stojí tolik, že by to bylo jenom kosmeticky, jenom kvůli tomu, že si tam ty spoilery můžu nastavit. Teď mě to vždycky vyhodí, tady nevím, jak si mám nadjet správně. Nebo možná i vím, ale nedaří se mi to, no, tady zase, tady nevím. A teď mi to vyšlo docela. Osudná zatáčka. Poprvý jsem ji projel dobře a na plný plyn do zatáčky. Jsem druhý. To kontra zatáčení je problém. To jde hrozně rychle na druhou stranu. To je na rovince, bych ho měl dát, ne? Jsem ho zdrhal předtím. Už to, já nestíhám koukat ani na ten otáčkem, já tady to za těch 6 000 už nezrychlovalo zase, že by se to změnilo s tou kastlí. Což je divný. Možný je všechno. Teď jsem brzdil hodně. Vyplatilo se, ale on je za mnou. Vyplatilo se, že jsem jako neboural, ale on stejně byl hnedka za mnou. No, teďka budou ty horší průjezdy. Tady ten nejhorší. A dobrý. Je daleko. První, paráda. A to jsem tam dlouho stál, jak jsem to tam zkazil. A přesto jsem dojel první. Všichni už měli závodní kastle. Bonus credit 10 000 na nějaký pakatele. No, tak kdyby to šlo takhle, tak by to šlo. Kvalifikace pro lamy.
na začátku vystřelím a jsem hned první, tak zbytečný tam kroužit celý kolo, abych byl první. Což bych možná ani nebyl. Což to bylo za trať, jsem se zase nepodíval. Doufám, že hned má. Ježišmarja. Ne, zrovna ten, ty nejlehčí tratě jsou teďka nejtěžší. Ale z Kastlí to třeba půjde. Kde je ten Trabant? Ani na Trabanta jsem se nepodíval, co to je zač. Nic nevím. Já bych si chtěl projet tuhle tu trať, ale tu úplně základní, tu krátkou, lehkou. Se mi bohužel nevyplní už tady v těch pozdějších závodech. Pořád se bojím v té zatáčce ještě přidávat plyn a zatáčet. A furt nevím, jestli se to může nebo ne tady u toho auta. Že se to nemůže skoro u žádného, ale tady skoro bych řekl, že možná, že jo. No, tak tohle je nějaká kratší verze. Já mám náskok. Vypadá to dobře. A už to se chytlo další dech. Ježišmarja, 350. No nevím, ten graf tomu moc neodpovídá, tomu turbu. Nebo jestli turbo, to je divný, to je prostě maximální výkon při 6000 otáčkách, a ne, že to chytne druhý dech při 6000. To nechci zkoumat, nechci, ne, nezajímá mě vůbec otáčky, já na to nechci koukat, proč toto auto dělá, pak to tady zjišťuju a nekoukám na silnici, ale na otáčky. Tak tady bych měl opravdu projíždět pomalejš, protože tady to omlácení, to není rychlejší. A já to pak doženu někde tady zase. No a teď? A teď to chytne. No, co to je? To musí dělat něco jiného než to turbo teda. Jestli vejfuk nebo já nevím co. Když ten vejfuk přidával těch 100 koní. To je nemožný. No, on to přidá dvě další auta. Vejfuk jenom. Poslední kolo. Už jsem dlouho nikoho neviděl. Tak doufám, že tady zase nevyvedu něco úplně zbytečného, hroznýho. Ani se nebudu koukat, kde oni jsou, protože vím, že jsou daleko. Kdybych se mohl kouknout. No, jsou kousek daleko. Tady to bych měl projet pomalu. Takže tady zkouším novou věc, která se mi vymstí. No, to asi na stejno, ale asi bezpečnější. A je to přijde, že na těch jiných rychlostech to tolik nezrychlí po těch 6000. Jenom na tu šestku. No, to mi to zdá možná. Plus 6 sekund ten druhý za mnou. Nějaký Griffith. Griffith, není to ten Trabant? Nějaký neznámý jméno. Kosmo, nějaký rakety tam se mnou závodějí už. Hele, Volante. Types S0, můj známý Nissan a poslední. Takový výkon na 10 000, co to je? Takže zdá se mi, že s tou Kastlí to má velký vliv teda. Ku podivu. A že by to tam třeba napsali. Líp to sedí a všechno. A můžete si to naštelovat. To tam nenapíšou. Ještě jenom zaplaťte 80 a hotovo.
High Speed Ring. To je ta první trať ze hry. Ježišmarja, nevidíš, že jedu. Co tenhle ten trabantista tady vymýšlí? První je úplně někdo jiný. Pustit plyn, dobrý. Přes puštěný plyn jsem to projel hezky. Teď jsem zatočil trošku moc brzo, trošku jsem se proletěl. Ale nevadí. Už je slyším za sebou. No, začíná z toho být dobrý auto. Musel by sice takhle vzlítávat úplně, když to trošku naperu do zdi. No, by to šlo možná vyřešit, kdybych si našteloval pérování trošku nějak jinak ještě, ale dokud to jde, tak do toho radši nebudu hrabat moc. Ten druhý deck se mi líbí. Na to oni připravený nejsou. Je nechám v prachu vždycky. Aspoň mi to tak připadá, teda. Tak, hlavně ne do bahínka. Ne, tady puštění plynu nezabírá, to je moc prudká zatáčka na to. Tak, zařadíme druhou světelnou za chvíli. A už je to na 6C. A teď. To je super. To nebylo moc dobrý. A můj vkus to ještě moc... Šmarja, co to... A můj vkus to ještě moc péruje. Proboha, neblbni. Co to tady dělám? Mi to tak hezky šlo. Já jim snad chci dávat ještě šanci. Trošku přibrzdím, což jsem minule nedělal. No jo, daleko je. Nebo že by se mi to zdálo jenom podle toho zvuku, co mi asi nezdá. Ta ručička normálně leze. Griffin. No, Griffith. A třetin, ten se mi líbí. No ne, kosmická raketa je na posledním. Tak, nový rekord. Samozřejmost asi. No, vypadá to dobře. Tady si jedu pro zlato. A je, pickovná se zdá. Ale to je ta dvojka. Tam mi nepřijde tak nebezpečná. Tam to do té pískovny nerozjedu tak rychle, jako když se jede normálně popředu. Tak tam je strašně dlouhá rovinka a na konci pískovna. To nedá ubrzdit. Ale takhle obráceně, když se jede, jestli je to teda ono, to nikde nepoznám. Vypadá to, že jo, je tam nějaká velká zatáčka. Tady je rovinka na druhou stranu a to je sem, ale tady není písko. A tady mě to zase tolik nerozhodí, možná je to tou zakřiveností tou trati, že tady je to v pohodě, tak je to menší zatáčka. Jsem to viděl za růžovou skvrnu za sebou. Doufám, že už to neuvidím. Samozřejmě zase první, teď jsem zapomněl na tuhle zatáčku, že musím brzdit hrozně brzo. Vidím růžovou skvrnu před sebou. Ježišmarja. Ještě, že to nejde převrátit, už bych byl na střeše. A pískovna. Radši brzdím předem. Se ani nehne. Když jsem jezdil předtím ty závody,
těma jinýma autama. Tak tam stačilo jet rovně a jenom šlápnout na brzdu a vůbec nezatáčet do ničeho. A ono se to rozkejvalo, začalo to zatáčet do druhé strany. Jak jsem to začal vyvažovat, to byl konec. Tady šlápnu na brzdu a jde to furt rovně jak cihla. No, jsem věděl, že vyletím. Tak už jsem vyletět nechtěl, tak jsem šlápnu na brzdu a tady musím brzdit brzo, takže brzdím brzo. To bylo možná až moc brzo. Pomalý otáčky tomu nesvědčej. Pískovná, brzdíme. Ale je těsně za mnou. Udělám nějakou chybku a potrestá to. Do téhle druhé zatáčky. To projedu vždycky po bahně. Trošku rozhodí. No to se stává. To je nepříjemný. No, teď mě to rozhodilo. No, tak to není dobrý. To už na první nevidím. Já jsem nevěděl, jestli mám couvat nebo je dopředu. Jsem přemýšlel, kam se to otočí. Se to otočilo tak úplně blbě. Na všechny strany. Tohle ještě dám, trabantistu. No a dojedu druhej, jo. No tak to není zase tak strašný, jo, ale moje chyba, no. Zbytečná chyba. Griffin. Parchant jeden. Ale to mě snad neohrozí na zlatě, ne? Jsem furt první. Cože, mám o 10 bodů víc. Než druhej. A vím, že jsem dobrý, ale až takhle. Ani sám nechci věřit. Se tam asi prali s tím trabantem, nebo... No. Protože Griffin není trabant. Co tady za trať? Tak mi tam je něco zase zlýho. Zase betonová, ale... R11. To je zase nějaká ta komplikovaná, ne? S tím SIčkem hnusným, to nemám rád. S těma zdma. No tohle bude se vším. Nejhorší, nejdelší. Že tam bude SIčko i ty zdi. No, takže jsem odstartoval a jsem první. Takhle se to dělá. A ještě je to pospátku, jak tak na to koukám asi. To není. Už ani nepoznám, jestli je to pospátku. Ne, to asi není. Šipky vypadají dobře. Správně. No, na těch mantinelech. Nebo jestli je taky obměňujou, když jedu pospátku, to asi ne. Jezdí se tahle trať vůbec pospátku někdy? Ani nevím nic. Asi nejezdí, to jsem ještě nejel pospátku. No, takže tady jsou zdi. Tak zdi mám za sebou a ještě ty jesíčka. To není ono ještě, to je jenom podobný těm esíčkům. Může by to tady nebylo. Myslím, že to je všude, že to tam narvou rádi. Teď, tady budou, ne, nebudou. Tak to už tady nebude. Aha, tak jesíčka tady nejsou. Tak to je dobře. Ne, teď je to. Tohle jsou ty jesíčka. Nebo nejsou.
je to jenom začátek, on je to různě vždycky tak useknutý ta trať a napojená na jinou část. Vypadalo to tak, ten konec. No nezdá se mi to. Teď jsem koukal na tu ručičku, ta prostě zrychluje o milimetr a pak najednou jede jako blázen. Ježišmarja, já jsem byl zase mimo trát někde úplně, mě to vykolejilo. Fuj, jsem se lék. Maria. Jinak se leknu, že mě to tam nějak zasekne, nebo že vypadnu, ztratí a všechno bude ztracený. To mi teda ještě nikdy nestalo, ale ani tohle jsem nikdy neviděl, že bych byl kolama úplně mimo za mantinelem. Ne, ježiš, zase zdi. Radši přibrzdím. A než přeručku a otočím tím volantem na druhou stranu, tak to trvá. Kolikátý jedu kolo, ani nevím. Určitě druhý, nemůžu se tam ani podívat, vůbec nemám čas. Musím tamhle dekodovat, jestli to zatáčka doleva nebo doprava. Přitom, kdyby to mělo vyšší rozlišení, tak bych to viděl a mohl bych se podívat, který jedu kolo. Jako. Já sice nevím, k čemu to potřebuju. Vůbec k ničemu, tak proč se o to starám? Periferním viděním vidím, že jsem první. To ani nepotřebuji vidět, to je mi jasný. Druhý kolo. Jsem projel dvakrát těma betonama. Tak jasný, ani to nemusím dáme zjišťovat, ne? Takový náskok mám. Už nemůžu prohrát ani já. Tohle je super. Toho se nemůžu nabažit, toho rozjetí. Teď jsem to střihnul. To je taková rychlost, že já už ani nestíhám přendávat prsty z plynu a brzdy a zpátky. Bych měl začít používat techniku, že mám palec na plynu a zároveň na brzdě a jenom mačkám brzdu, když chci. A ne, že přemačkávám prsty. Tyhle, tak tohle byly milimetry, že jsem tu zeď netrefil. Tohle byla asi jediná zatáčka, kterou jsem projel bez toho, aniž bych to odřel. Vždycky lepší se tam opřít bokem, než to tam zapíchnout takhle. Tak nehrozí tolik hození hodin a nespomalí mě to tolik. Tohle je prostě začátek těch estiček, ale tady ta zatáčka vede jinam. Je jinam napojená. Takže je taková lehčí. No je to tam, jsem první. Ještě se podívám, jak to zrychlí. Moje oblíbená fáze. Tak, oni ještě všichni jedou. Já už jsem dojel. No, no. 33 bodů. Druhý má 23. Plus 6. Takže já 42, on 29. To už je všechno, ne? Už mám zlato, doufám. Bonus credit 10 000 možná. No. A zlato, navalte to sem. 20 000. A je tady zlato. Tak se mi to líbí, nová mašina. Nějaká plečka. Na to mrknu, hned si to uložím. No jo, takže UK versus Japan zlato. Podívám se do garáže, co pak mi sem nadělili. CRX Del Sol LM Edition.
O, nějaký speciál, Honda. Náhon MR. 563 koní, 900 kg. Hezký. Ale já mám rychlejší, já mám výkonnější. Ale on má náhon MR. Ale asi to s těma otáčkama bude mít líp vychytaný než já. Já nevím, je tam nějaký bug na tom okně, když se to otáčí. Ta přední kapota je vidět skrz boční sklo. Teď to bude vidět. No, ale to bude chyba emulátoru, zaručeně. A nebo že by to byla chyba tohohle modelu, tohohle auta, protože u jiného jsem si toho nevšiml. Schválně můžu podívat na něco jiného, třeba na tohle. Jestli to taky bude dělat. Abych skoro řekl, že ne. Nedělá to. Tak to bude chyba zřejmě toho. Z toho modelu jedinýho. Ještě se můžeme podívat třeba na Vipera. Tenhle je naleštěný. A to moje auto, s kterým jezdím, to už naleštěný moc není. Takže tohle má to takový divný okýnka, že to ani není vidět. Ještě na něco se musím podívat. Počkat, to, co jsem dostal minule, to bude naleštěný. Swirer. A zároveň bude mít normální okna. No, tady to nedělá. Takže oni tam mají nedokonalý model. Špatně vymodelovaný. No. A ještě mi ho dají zadarmo. Hondu. No, takže rychle si to uložím. Když se mi tak zadařilo. Škoda, že tam mám u toho prvního závodu tu stříbrnou, to je škoda. Že se mi nepodařilo to dát na zlato, teď to budu muset celý znova. Ale je tady jiný problém. Já mám japonský auto a do toho třetího závodu mě to nepustí. Tam budu muset vytunit něco amerického. No. To bude horší. Počkat. Asi nejdřív skočím tady umýt auto, protože už jsem viděl, že je nějaký zaprášený, hnusný. Umýt. No, teď se krásně leskne. To pojede rychleji, že se ten vzduch nebude zarážet od tu špínu na kasli. Takže, no tady jsem mohl mít zlato, sakra. To musím znovu, se mě to nepustí, no. Tak tady ještě budu muset řešit problémy. Ale tak já to dořeším tady, abych se zbavil těch Japonců. No a pak nevím, zase nevím, co budu tunit, protože nevím. No uvidím. Vemu si asi Dodge, vlezu tam, uvidím, co tam vůbec jede. A já mám málo peněz na pořádný vytunění. Teď ještě něco vydělám. Nevím, jestli jim to bude stačit. Snad jo. Já jsem minule utrácel asi zbytečně za ty tři turba. Já jsem teda moc turb nevyturbil, nevytunil. Ale kupoval jsem vždycky 1, 2, 3 a ono stačí 3. To je takový rychlej rozjezd. Aha, tady je ten náš známý Subarák. A už jsem první. Už zase ne. Mě to tak udivilo, až jsem vyletěl z trati trošku. Ale na rovince nemáš šanci, jo. Máš to přeladěný do pomalá. Zůstaň vzadu. Já teďka to nakopnu. Já to tady nenakopnu, tady je krátká trať. Abych mu ukázal, jak se to dělá. Sakra, jsem otočil trošku moc. Ale nic se nestalo, jsem furt první. Tady už začínají problémy. S ovladačem, co mám. Už ho začínám promačkávat až do podlahy. Jak jsou ty auta rychlejší, potřebuji víc brzdit, tak... A tady to nemá žádný vliv.
na PlayStation 1. Zatímco na... Ježišmarja... Zatímco na jiných, na novějších PlayStationech, já nevím, od kterého to bylo. Ale rozhodně na 4. Jsou na tom ovladači. Když se jede křížkem, tak tam taky závisí na tom, jak hodně se zmáčkne, tak hodně se zmáčkne plyn. Jsem tomu nechtěl věřit. No opravdu to tak je. Když to člověk neví a hraje to jako postaru, že prostě to zmáčkne a ono to jede na max. A ono ne. Když to drží málo, tak to jede na málo. Tak pak se diví, že nemůže nikde vyhrát. A proč všichni jezdí tak rychle a on zrovna ne? Protože málo tlačí na křížek. No. Sakra. Se nesoustředím. Ale někdy je to lepší, jak jsem zjistil. Člověk neřeší věci. A jede tak nějak jako po paměti. A najednou zjistí, že je první. A jakmile začne dávat pozor, tak je to v háji. Ne, do bahínka ne. Jsem tam trošku zabrousil zadníma kolama. A pohoda zase pryč. Nevím, jak daleko jsou za mnou. Předpokládám, že moc ne. Doufám, že jo. Ale zjišťovat to nebudu. Sakra. Měl jsem pravdu. Jak jsme zase zaprášený v okno, nebo co? Se vůbec neleskne. Nebo že by se to lesklo jenom tam v té garáži. A v replay. A tady mě to ochutilo. Abych měl větší výkon na hru. To je možný. Tak jsem zatáčel a brzdil. To se nedá tohleto. I když s tímhle autem to není tak smrtelný, jak jsem říkal. To je pojízdná cihla, to se jen tak nehne. Ale přesto... Otáčet a brzdit a všechno takovýhle dělat dohromady se nevyplácí s žádným autem. Moc. V každém to má následky, ale v každém trošku jiný. Akorát teď jsem si úplně blbě nadjel. To je parchant. On mě předjede půl sekundy před cílem. Já jsem nevěděl, že to poslední kolo proboha. Proč mi to nějak neřeklo, abych ho nějak zkusil zablokovat. No, 0,140, nebo co to tam bylo. Tak to bylo úplně zbytečné. I když já nevím, jestli bych ho zablokoval, jestli bych to zvládl. Bych se musel podívat dozadu, zjistit, kde je, zahnout, ještě by mě to rozhodilo. A tak druhý místo není tak strašný, když teďka to všude nahradím prvním. Ale musím, no. Já zase jsem se nepodíval, co to je za trať. Zase to bude ta betonová, že jo? No jasně. Jiné tam musí furt spát. Na druhou stranu nemůžu se tady dostat do bahna. Takže vlastně dobrý, no. Subarák. Nemá šanci, jsem první. Už se tady motám. Už dlouho tady nebyla trať, kde tady odbočuju doleva. Tady budou esíčka. Cejtím. Vůbec nic nevidím. Kam to povede? Esíčka, už jsou tady. Ale jsem to chtěl projet líp.
jsem to projel pomalejš, ale jsem furt první. Možná jsem to projel úplně stejně rychle, jako když tam nabourám v plné rychlosti. No, není za mnou ani. Zařadil jsem druhý dech. Smrt ve očích. No tak tady to by mělo být v pohodě, jestli tady nevyvedu něco strašného. Trošku náskok mám. Přijde mi ale, že dost to péruje, jak jsem říkal. Ale štelovat to radši nebudu. Já vím, že se to tady dá roštelovat úplně nereálně. Abych se nerad dožil. A neviděl jsem tam právě žádný resetování, což neznamená, že tam není, ale skoro si myslím, že tam není. Resetování toho naštelování auta do výchozího nastavení. Takže tady, jak si to člověk jednou rošteluje, tak asi má smůlu už. To nemůže dát dohromady. Ježišmarja, co tady dělám? To vypadá za mnou nějak, tam je prázdno. Na minimapě jaký vidím, ale no, drží se kousek za mnou, no, Subarák. Jsem to narval pěkný rozdíl, když jsem zatáčel, ono to vypadalo, že vůbec nic nedělám. Ale byl jsem na blbý straně, takže asi proto. Poslední kolo, snad měl se nepředjede těsně. Ježišmarjan. Asi mě předjede zase těsně předtím. Tam ještě doskakujou ty cedule. Ono nestačí, že jsou úplně nečitelný na tom mantinelu. Ještě tam doskakujou během jízdy. No, tak dneska jsem tohleto projel dobře. Asi nejlíp na celou svoji kariéru. No a teďka už mě nemůže ohrozit vůbec nic. Je někde ztracený za mnou dávno. A už je tam vidět. Není nějaký modrý pixely vzadu. Takže první místo. Plus 3 sekundy druhý za mnou. No, celkově jsem druhý, oba máme 15 bodů. Nový rekord, já udělám nový rekordy. Když se tomu divím. A ono, když se takhle odjezdí, tak pak už ty rekordy přestanou být. Hlavně, když to odjedu všechno s tím nejrychlejším autem, co mám. Pak už to začne být vzácný. Nastavit někde nový rekord. High speed ring. To je v pohodě. Byť je to nebezpečnější než tohle. Ale je to aspoň přehlednější, že je to tak hezky vidět. Na rozdíl po té tmě, co se jezdí před... Co jsem měl teďka. Teď to přestalo hrabat. No, asi do 160. Dobrý, no. No, hlavně jak to sedí, jo. No, to hrabe do 160 a jede to furt rovně. No, brzdím, do toho zatočím a hází to smyky. Si. Kdo by to byl čekal? O, tak teďka jsem to projel krásně. Takovou rezervu. Tak kde to zkazím tentokrát? Tady. Bych chtěl projet jenom spuštěným plynem, to se nedá.
chce opravdu jemný zacházení s tím autem. Když člověk dostane do ruky, tak no vlastně teďka už se mi to trošku daří s tím to ovládat. A co se stane, až tohle to dojedu, tenhle ten šampionát? No, budu si muset koupit americký auto, vytunit to a naučit se zase s tím, což bude mít zadní náhon. No, teď to skoro vyšlo, když jsem trošku přibrzdil. Teď jsem třeba přibrzdil v zatáčce, hodilo to smyka. Ale hned jak to šlo, tak jsem furt během toho zatáčení a během toho smyku dal plný plyn. A ono to v klidu jelo, v pohodě a nehodilo hodiny. Což se u toho amerického nestane zaručeně. Tam to dopadne katastrofálně. Ale zase je dobrý, že oni mají taky podobné podmínky, takže si taky nemůžou moc dovolovat. Ale tam jsou americký proti britským, myslím. Jo. No nevím, jaký je rozdíl v britských autech teda. Nebo co mají za specialitu. Tak teďka už jsem první, že jo. 24 bodů, druhý 21. Koncept na posledním, to je asi nějaký špatný koncept, když mu to nejede. No a už mám 200 000 zase kreditů. Takže další trať. Co pak to bude? To bude asi betonová. Betonová nebo pískovná. No, to říkám. Grand Valley East 2. To je pískovná. Já furt nevím. Jsou ty názvy jako nějaký... Ne, tam to je Forest, nevím. A ten Forest je zase podobný jako něco jiného. Ale ten Autumn Ring tady vůbec není. Ta malinká trať, která může být i delší. No, je to pískovná, zpátečnická. Jsou málem nestíchaní v oběd. Tak, jsem první. To už bych měl mít nacvičený, ne? Tady už jsem jezdil docela dostkrát. Taky jsem tady minule prohrál tak úplně trapně. Nebo byl jsem na druhým, no. Ježišmarja, co to dělám? Včas brzdit, to bylo asi moc. Ne, to bylo přesně teďka. Teď to bylo úplně ukázkový. Takhle bych to měl dělat. Tady se vylítnu. Radši jsem přibrzdil, minule jsem to tady taky viděl, že vylítávám a nepřibrzdil jsem a opravdu jsem vylít, ne nějak drasticky, ale tak teďka jsem to zkusil zabrzdit a vyplatilo se. Teď je pískovná. To je přesně zatáčka, ve který mám chuť promáčknout ovladač. To šlo celkem dobře, tohle kolo. Brzdím vždycky v tom stínu. Ale je to moc brzo. Stačí brzdit za stínem kousek. Ten jsem brzdil teďka asi moc brzo, anebo jsem byl málo rozjetý a stejně mi to nevyšlo. Jsem zabrzdil si myslím úplně strašně moc a stejně jsem to vytočil blbě. No, uvidíme. Brzdit za stínem. Teďka bude stín. Teď? Jo, to byl tady, jsou dva sakra, tak teď mě to zmátlo úplně, ale. Nevím, za kterým jsem minule brzdil, asi za tím druhým. Jsem to měl tak hezky vymyšlený, vyměřený a všechno. A oni mi tam dají druhý stín najednou. Jsem to ubrzdil až moc opravdu, ale. Tady je vždycky taková blbá zatáčka, to vypadá, že stačí ubrat plyn. A vyberu to a ono mi to vždycky vynese. No, poslední kolo, tak dělám blbosti. Blíží se za mnou.
tentokrát mě nepředjede. Ale to je daleko. Tohle je dobrý, tohleto auto do těch cílových rojnek. Nikdy by mě náhodou těsně předjel, tak já to ještě rozjedu. A dohoním ho, pokud se to nestane jako minulé. No. Když je ten cíl hned někde přede mnou, blbě. Což byla jiná trať. Takže asi nový rekordy. Trošku se divím. No, předtím jsem vlastně tady sice jel, ale to jsem to neuměl ještě. To jsem ještě neměl tu kastli, takže mi to jelo pomalejš asi. Díky těm spoilerům. Tak co bude? A ježíš, zase beton. A to bude asi ten úplně nejkomplikovanější, nejdelší s esíčkem a no a betonama, no. R11. Nejdelší možná trať zřejmě. Ale nevadí. Co to mělo znamenat? Malej renonc, ale už jsem zase první. Jsem plný rejt, ono to nestíhalo. Nestíhám točit volantem. No, betony. Tak tady musím přibrzdit a trapně to projet pomalu a ještě se do toho trefit. A furt lepší, než skoro zastavit. Jenže cíl tady bude... No, tady je to esí... Ne, to není. Není to esíčko, jenom podobný. Tady bude to jesíčko, ale ono bude ústřižený, jo. Ne, to nebude. To bude až úplně na konci. Před cílem. Tady je. No, ústřižený. No, takže první kolo je za mnou, jsem první. Vidím ho za sebou, ale v dálce. A je prostě super. Já jsem se ještě nevšiml, z jaký rychlosti to vytočí na jakou. Tím druhým dechem. Na ruční brzdu radši nešahám vůbec nikdy. To by ještě začalo dělat možná horší věci. Takže radši se s tím ani neučím. Že mi by se to hodilo, ale nevím. Nevím, jak to tady s tím funguje, nebudu to zkoušet, nebo to dopadne zle. Když jsem to doteď pořádně nepoužil, mi to může jenom uškodit. To je hrůza, ale opravdu, když tady jedu 10 kol po sobě, tak prostě každou tu zatáčku musím na ní brejlit, kam to opravdu vede. Když je to tady samá zatáčka furt. No, tohle nebylo dobrý. Ale naštěstí jsem nestratil otáčky motoru, i když jsem stál skoro na místě, ale hrabal jsem, takže se to rychle rozjelo. No a jakmile se to zastaví, tak z těch nulových otáček to nemá sílu vůbec. A
moc velký náskok nemám teda, ale furt vedu. Tohle bylo blbý. Ale pořád udržuju motor ve otáčkách, to je důležitý. No, na tom není nic těžkého, když stojím proti zdi, stačí držet plyn a kola se točejí. Se tohle tam naprd. Bych zakázal tenhle ten průjezd. Hlavně, ať se mi to neotočí do protisměru, když někam prudče nabourám. Už se mi to teďka stalo pomalu skoro dvakrát. Se mi mohlo stát osudným. Když se jede poslední kolo. Budu se koukat, jak je daleko za mnou radši. No a teď už mě snad nemůže nic ohrozit. I kdyby byl těsně za mnou, to je dlouhá rovinka. Ale kdo ví kde. Takže první místo. Konečně mám za sebou tyhle ty betonové tratě. První, nový rekord, klasika. 10 000, celkem 220. Konec šampionátu, první 20 000, celkem 240. Zlato. Nová kára. Hned jdu do garáže zkontrolovat, co mi to dali zase. Takže zlata a zbývá UK versus US. Takže v garáži máme co? FTO LM Edition. Samý závodní kastle. Ale to už nemůže být lepší než tohle, co mám já, když to má jenom 540 koní. Vypadá to sice hezky. Specifikace. Kroutící moment 49, no. To je o ničem. Já si to rychle uložím, když mám zlato. A teďka začíná další komplikace. Protože já tam budu muset nějakým US nebo UK autem. UK auto nevím vůbec, co je. A zjistit na tom, co bude nejlepší vytunit. No. Když si vlezu do garáže, tak vím, že mě tam pustí s Viperem. Specifikace, točivý moment 68, toto nemá vytuněný. 440 koní. Počkej, to jsem si chtěl vzít. Svému. Počkej, to vypadá ošklivě. Tady ta stavovací střecha, nebo co to je. No nic moc. No a když tam teďka vlezu, tak nemám šanci, ale uvidím, co tam jede zač. Určitě budou mít taky závodní kastle. Určitě tam potkám Vipera, kor když ho mám. Oni se opičej. Ale na prvním bude někdo určitě jiný. Doufám, že tam nebude to auto za 150 000, co si kupovat nechci. No, respektive chci, ale nechci za ní dát tolik peněz. A za druhý? Ono je moc lehký, takže tam asi úplně nebude, no, nevím.
A navíc já s tímhle už zase neumím vůbec jezdit. Vypadá, nemá vůbec šanci. Jsem pátý a ne, nestíhám. Tady vyházel. Čtvrtý. Ale to mě předjede. Už mě předjíždí. To nevím, jestli mám jako řešit tohleto, tady s tím ty tři kola. Nemůžu nějak, když dám exit, tak to se asi nedozvím. Takže já musím si tam přiučit, co tam je za auta, no. Abych nekoupil nějakou úplnou blbost. Z toho vytuním a zjistím, že je to k ničemu. Radši budu opisovat. Abych si třeba vytunil tohleto, a to je blbost. Tam bude vytunit něco navíc koní ještě než tenhle ten Viper. Jsem zase u té zatáčky a to tady asi nemusím teďka řešit, protože teď o nic nejde. Maximálně se mi povede ho předjet. Jsem to vzal rovně a stejně jsem ho nepředjel. Já myslel, že to vyberu, když on taky nebrzdil a pak na to šlápnul. Akorát měl nějaký lepší brzdy asi. No, to já nedojedu ani pátý, jak na to koukám. Už jsem šestý. To už skoro šlo do hodin teďka, jsem to na tom viděl. Ale neměl to výkon, tak to stačilo vybrat. No já dojedu opravdu šestý. Jsem úplně na blbý straně, tak nemá cenu brzdit. Vybrat. Já tady můžu soutěžit tady proti nějakým vokaslovákům, který mají spoilery všude, nastavený to, aby jim to sedělo. A já nemám nic, já nemám ani křídlo z výroby. O ne, že by ono k něčemu asi bylo, takový ty jsou spíš jenom na okrasu. Ježiš. No, tak já nevím. No teď aspoň víme, že neudělám ani žádný rekord. Jestli se tam přiučím zase nějakou blbost, koupím nějaký zero, který bude k ničemu. Doufám, že ne. Jestli tam bude Viper, no tak tam asi nebude. Si nemyslím. No, tohle jsem projel pěkně, jenže mi to k ničemu není, protože on to tady prosviští. A já to tady proplazím. Jsem zrovna úplně neproplo... Hele, on udělal chybu. Ale taky mi to bylo na nic. I ta jeho chyba by byla na nic. Prostě prohrábne a jede. No, takže jsem s vypětím všech sil poslední. Ale to nevadí, s tím jsem počítal. O to tady nešlo. Ježišmarja, on je opravdu Viper na prvním. Ale GTS?
Proč je to zrovna zase něco jiného, protože on byl dražší, že jo? Protože jsem si ho nekoupil, oni ho mají. Mají Volanta, ten je Corvetta, ten je špatná. Griffin. Na druhým, jo. On je opravdu první Viper. A já když si ho vemu, vytuním ho, tak bude potom na prvním někdo úplně jiný. Zase někdo ještě silnější. Úplně vím. Já se toho Vipera bojím. Ten náhon na zadek, to mě zabije. A navíc ještě, hele, já jsem měl rekord. Kolik jsem udělal? 500. Já nemůžu dát exit. Musím dát next a pak exit, jestli tam je teda vůbec. Exit. Entry list se mohu dát, jo. GTS 970 kg. A teď je otázka. Já chci úplně exit. Jestli si mám kupovat to lepší, toho lepšího Vipera. Jestli vůbec je lepší. Nebo jestli má jenom lepší barvu. Nebo tu stahovací střechu nemá, jo. Ale to nevím, jestli mi vadí nebo nevadí. Takže musím se podívat. To je jo. Chrysleru. Musím se podívat do RT GTS. Jaký je v tom rozdíl? 449, 1470. To bude stejný. 1440. Tenhle je lehčí, ten co mám já. To by bylo ještě lepší. Specifikace. Točivý moment. 67. To je úplně stejný. Motor je asi stejný. Ale váha 1470. 1440. Tohle je lehčí. Tak nakonec tohle, tenhle ten ošklivější by mohl být lepší dokonce. Ale proč oni ho tam mají a nemají tady ten... Se mi nezdá zase nějak. A tenhle má závodní pruhy, ten pojede rychlejš. Má je i tady. Nemá. Má. Krucinál 80 tisíc. Tam přece nebudu dávat. GTS, co to sakra je? GTS. Blablabla, bla, bla. Tady říkají to sami s tím motorem z nákladňáku. Náhon na zadek. Velká akcelerace, jako mimo z tohohle světa. No, sedí to sportovně. Pérování nebo tlumiče nejsou schopní. Vyřešit tak velkou sílu motoru. A fungují blbě v zatáčkách. A v 95. představili GTS s uzavřenou kapotou, která má 455 koní a 67 točivý moment. A jak to? Tady píšou, že to má o 55 koní víc a 67 točák. Ale tady to není. Info. Specifikace. 67 točák. To tady je. Ale 449 koní. 67. A když jdu sem, tak tady mám taky 67, ne? No. Tak někde je chyba. Oni neupdatili tuhle tabulku asi. Takže já si opravdu musím koupit tamto, protože to je výkonnější. Sice to tady nepíšou v těch specifikacích, takže já si to musím koupit. Si koupím tady to. A já mu stejně asi koupím kastly, jestli to existuje.
Musím mu takovýhle. A že musím na to vypláznout 80 tisíc. Tak už mám druhýho dodge. Jak je na tom tunění? Může to mít závodní modifikaci? Může. Pěkný. 85 tisíc, jenže na to mít nebudu a bez toho asi nevyhraju. Takže já jdu na turbo, to tam nejde. Nebo jenom nejde vůbec. Ale potřebuje takovýhle věci. Aspoň to bude mít pořádný otáčky furt, jo. Takže ani chlazení. Takže turbo je vyřešený. Kola rozhodně potřebuju. To není vůbec otázka ničeho. Tak, to bychom měli. Vejfuk. Dáme nejlepší. Že by to nějak extra pomohlo, ale stojí jenom 5000. 486 koní. Teďka motor. Takže. Chip. 495 koní. A tady máme jenom stage 1. Jo. Takže zvýší výkon bez změnění točáku při pomalejch otáčkách. Koupit a instalovat 553 koní. Tohle nejde. Vybroušení ventilů. Pětset šedesát šest koní. A vybalancování. 578 koní. No, to je asi maximum, co z toho vytáhnu. No, tak potom už si tam můžu dát maximálně převodovku za 10 tisíc. Klasicky trojitou spojku za 5. Setrvačník. Dobře. Ale. Tak, tady tu rouru. Odlehčenou. To je všechno. Počka, kde jsem to byl? Tady. Tak, to je všechno, takže teďka ještě. Brzdy se asi jaký hodí za 10 tisíc, ale jo. Já už nemám na tu kastli, sakra. Já to asi nechci. Ale já to potřebuju, ty brzdy. Prčic. Proč mi nevycházejí prachy? Stok koupím, vydělám, ne? A bez té kastle nevím, jestli vyhraju. Asi nebudu mít zase šanci, jako předtím jsem neměl. Takže pérování, nevím, jestli si mám kupovat. To je levný, že jo, no, tak to si koupím. Tlumiče. 20 tisíc, to už levný není teda, to už na tu kasli potom nevidělám. To asi nechci. Takže tlumiče nemám. A já nemám ani odlehčení, jo, prčic. To je aspoň to levný, za 1500. To druhý za 6000, tak ještě jde. Ale to třetí už na to kašlu, 25 tisíc, tak. A uvidíme, co to teďka udělá. Jestli budu mít šanci nebo ne, jestli nebudu mít, tak budu muset vydělat někde jinde peníze a pořádně to dotunit. Protože to nemá cenu potom jet.
To bude zlý. Ještě ke všemu to bude házet hodiny. Ježišmarja. No do otáček to jde hezky. Úplně jsem na první místo nevystřelil. Ale aspoň na druhý, jo. Teď začne teprve sranda v zatáčkách a ve všem. Čekal jsem větší srandu. Není to tak strašný, ale vidím, že bez té kasle to bude problém. No, ale jsem první. Ujíždím mu. Řekl, že ne. Ale jo, asi jo. Ale že by to bylo dokonce možná i možný. Zase se s tím musím zžít. Zjistit, co a jak tady funguje a nefunguje a co si můžu dovolit. A hlavně já nemám brzdy, takže tady moc toho neubrzdím, no. Rozhodně si nesmím dovolit tolik plynů v zatáčce ve smyku. Jako s tamtím. Ale celkem to taky jde. Jako úplně to hodiny nehází. No. Nějak jsem to tady převálcoval. No, jsem využil to, že se to hodilo do smyku, jak jsem nechtěl. Tak jsem toho využil a nakonec mi to pomohlo. No, to docela jde. Že by to nakonec, že bych to i dojel s tím. No, mi to dělá chutě, že bych jako mohl, a on se mě drží jako klíště, stačí udělat jednu chybičku a je po mně. Skoro ani neopřel. Akorát, že tohle auto nemá druhý dech. Jsem byl na to zvyklý. Tady klasicky prošlápnu ovladač. Jsem to vytáhl toho smyku ještě dokonce pod plynem. Tohle bylo pěkný. Poprvé čistě jsem projel tuhle zatáčku snad. Ne, tady si prostě nemůžu dovolit přidat v té zatáčce, když už myslím, že jsem zpomalil dost. Ne, vždycky mě to vyhodí. Mě zajímalo, kde je za mnou, ale bojím se vůbec podívat jakkoliv. Pořád se drží na stejném místě. Stačilo by takhle dojet. Jedu poslední kolo, takže začnu dělat blbosti. Už to začíná. Se divím, že mě ještě nepředjel teda. Nevím, co tam vymýšlel. Asi nevěřil vlastním očím. Už mi to šlo do hodin. Musel jsem pustit plyn a teď jsem se nechal kvůli tomu předjet. Je zase souboj na konci, sakra. Proč nemůže být nějaký konec klidný a nemůže být ten souboj někde v prostředku? Jde, dobrý, jde to. Už jsem se bál, ale. Teď mi tam dají zase tu betonovou trať, jo. No samozřejmě všichni mají kastle závodní a já mám prdlajs. Korveta zase, jo. A je na třetím. Ne, replay nechci.
Nový rekord. Ve druhém kole, ve třetím jsem to pohnojil, tak tam nemohl být rekord. Tak já nakonec tu závodní kresli ani kupovat nebudu. Pokud teda tohle auto nebudu potřebovat na nějaký ty další závody, na který potřebuju tu speciální licenci poslední. No jo, betonová tráť. Tady to bude horší, ale zadní náhon a tady jsou hodně prudký zatáčky, to není moc dobrý. To moc dohromady nejde. Budu muset být ještě opatrnější. Zase dlouhá tráť. Hrabe jenom do 70. Tam to hrabalo do 160. Byl větší hraboš. Což je ale vlastně lepší, že to hrabe míň. Všichni předkážej, bych byl už dávno první. No, do prčic, já jsem ho chtěl hodit, aby hodil hodiny. Kdyby tam nebyl a nelákal mě, tak se mi tohle vůbec nestalo, takže za to může on. Mně to nejde. No, to je dost. Po půl hodině se to rozjelo. Tak tohle už nejedu ženu teda, to je kus přede mnou. A to takovej, že to už se snad nedá ani. Navíc ještě, když to tady předvedu víckrát, to samý. No, esíčko. Už to jde do hodin zase. Kdybych nepustil plyn, tak už konečná. Teď kdybych nepustil zatáčení, tak jsou taky hodiny. No, ty zase na začátku, oni jsou na konci té rovinky. To nedopadne dobře tentokrát. Kdybych měl 10 kol třeba. Ale bych ještě myslel, že mám šanci. Ale 10 to by ani, třeba 5 možná by stačilo. Ale to bych taky nesměl udělat žádnou chybu. Už. Ani nevím, kde se mi co stalo už. Abych si na to dal bacha. Takže to klidně můžu zopakovat. Že se tady ty sička, to je nejhorší věc. No, nebylo to tady náhodou. Ne, před cílem to nebylo asi úplně takhle. No, to už je jedno. To může stát kdekoliv. Ale už uvidím brzo posledního. Jenže jsem furt stejně daleko. Od prvního, přes celou cílovou rovinku. Už uvidím. No, to je přesně ono. Teď jsem si dovolil moc. Tak teď už nemám 100%. Jako, mohl jsem dojet třeba ne poslední. Jo. Takže to je prohraný celý šampionát teďka díky tomuhle poslednímu místu. V téhle nejlehčí trati, betonový. Tam tu těžkou s bahnem dám. A tohle ne. Já kdybych nejel, tak blbě, že se tady všude opírám, jak už jsem říkal minule. To taky mohl někdy zkusit, jet normálně. Teďka bych to třeba mohl zkusit, když už nic mě tady nehrozí, že bych třeba někoho předjel. To můžu takhle cvičně zkusit, když nevidím, kam vede zatáčka. Prostě nejde ani, to bych musel brzdit, kdo ví kdy ještě předtím, než vůbec vím, kam budu zatáčet.
No tak kdyby to bylo těch 10 kol, tak bych to dal. No. Bohužel jsou to 3. A tu kastli nemám, že bych si ji koupil. A teď už to nejde vytáhnout asi, podle mě. Ještě já jsem na druhém 5 bodů. Ještě by to možná asi šlo. Nový rekord, jo. To teda, nevím. 500, nebo 600, nebo co to bylo, dejte mi to. Hlavně ne, tohle to betonový. Dejte mi radši pískovnu. Za tu bych byl radši. High speed ring. Taky dobrý. Snad. A je největší problém to, jak se to hází do těch hodin. No. O to víc, když nemám tu kastli. Jsem nikdy nechtěl a teď ji furt chci. Abych mohl taky prodat nějaký auta, měl bych na to, ale nechce se mi přerušovat ten šampionát, když to třeba ještě nějak doklepu. Ale rozdíl oproti tamtomu autu je hrozný, jo. Tam jsem vystřelil a hned jsem byl první. A tady vystřelím a hned jsem furt poslední. A tady ten druhý Viper dokonce není ani první. Nechcete zase, abych si koupil něco jinýho a vytunil to. Teda ne, tak vyhraju s Viperem. Tenhle ten okopíroval můj pruh a teďka dělá, že je rychlej. Tam byl ten TVR, jsem ho poznal. To je určitě on. Ten s tou stahovací střechou. Já jsem první. Jak se to stalo? Dobře, si nestěžuju. Když projedu cílem, tak se mi zobrazí červený čas. To znamená, že jsem neudělal nový rekord, nebo to je vždycky červený, to jsem si nikdy nevšiml. Opatrně do těch zatáček s tím plynem. Se jemnou nohu na plynu. I na volantu, ale ty tady neskoušej nic, nebo ti ulítne střecha. Opatrně, já to vidím, jak se to chce přetočit, kdybych přidal. V druhý kolo, sakra. Co ten čas, bude zelený třeba? Ne, červený. Pak uvidíme, jestli to byl rekord, tak to bude asi pořád červený. Brzdy mě zachránili. Ne, nepřetáčet. Poslechlo. Z toho dělo do zatáčky samo, sakra. Jsem to chtěl zase využít, jak občas dělám, ale... No, kolega Viper mi pomohl. Je rozjet. Už jsem zpátky na svým. Jo, teďka už mě nemůže ohrozit. Je to v kapse. Dobrý. Ale byl to souboj. Tak. Teď uvidíme ty časy, jestli tam byl nějaký rekord. Já už jsem na prvním. O 19 bodů, on 18. Viper za mnou. Nový rekord, aha. Tak to je furt červeně napsaný, jo. Ať je to, co je to. To by taky mohlo být třeba zelený, jakože jsem udělal rekord, abych věděl. Přímo při hře. Teď bude zase beton. Ne. Podivu ne. Ale pospátku nějaký bahínko. Jo, dobrý, já už jsem celek, že jsem dal exit. Bych si to vypnul. Když mi to zrovna jde.
to je. Tady s tím autem nevím, na jakým stínu brzdit. Navíc teď nejsem ještě pořádně rozjetý, takže teď to neplatí. Tesky do hlíny. Šmarja. Ježíš, ještě, že mě tam odsaď vysekali, jinak by to byla konečná pro mě. A tam to už bych nevěl. Už se mi to ani nerozjelo, takže... A ten Viper je nějak podezřelé třetí, nebo kolikátej, no. Se mi nezdá. Prčíc, tohle už není jak ta cihla, tamto auto, když jsem brzdil. Tady to už se chce rozhodit. A proč mu to nejede? Jste zalamu. Tak u druhého stínu teď. Nerozjíždě mě, když nechci, sakra. Tak tady nevím teda, tady se mi to nějak nedaří. No, a jsem druhý. Co řeknu, že se mi to nedaří. Tahle zatáčka, to je problém. Ale to je kvůli tomu, že ono se mi to rozhodí tím bržděním. Já bych tu zatáčku vybral úplně v klidu. Tam prostě nejsem schopný jet rovně a zabrzdit rovně. Teď jsem konečně jel rovně, takže tady jsem to vybral. Tentokrát. Jsem pomohl kolegovi Viperovi taky trošku, ale jemu to nejede, tak se tady to zakysnu. Jsem první. Někdy nemusím vůbec zatáčet, protože jak ono se to rozhoupe, tak tím bržděním zatočím. Konečně jsem to projel nějak normálně tentokrát. Sice mě předjel, ale aspoň to mám pod kontrolou. Já už jsem zase zpátky. Tak, pískovna a cíl. Takže poslední brzdění nesmím pohnojit. Teď už nezatáčím, i když jsem najetej takhle blbě. To by bylo mnohem horší, kdybych to se snažil srovnat. To by mě rozhoupalo. No, a jsem furt první. Ráda. Uf. Ale zapotím se vždycky. A teďka mi tady dají zase betony, že jo. No, 8 bodů vedu. Novej rekord. 10 000 a už mám na tu kastli. Tak doufám, že to dojedu a nebudu si ji muset kupovat. Nebo já bych si ji klidně koupil, ale na další závod, ne? Na tenhle ten šampionát. No jo, samozřejmě beton. No tak nějak jako trošku připadá, že tady ty tři šampionáty mají stejný tratě. Nevím, jestli to pravda, ale je tam těch betonových tratí moc a připadá mi to, že jsou tam podobný. No, tak děj se vůle boží, teďka to bude horší. Tady si v těch zatáčkách hodím hodiny jako minulé, tak to nebude dobrý. No. Ani jsem nešáh na plyn, radši, když jsem to viděl. A ještě, že tak. Jsou hodiny málem i bez plynu totiž. A na to, že jsem tak riskoval, tak jsem furt čtvrtej. No, ono se to spraví. Takhle ne, takhle ne. Nezastavuj motor hlavně. Ježišimaria.
Jsem šestej. Ale ještě to není ztracený, ještě jedu. Au. Tak teď už je to ztracený. Blbej beton. Tady to se totiž nedá udržet tenhle ten motor v chodu, když koukám do zdi, jako u tamtoho auta. Tam se to dalo, ty kola se furt protáčely a nehodilo to hodiny. Když to tady... Tady to hodí hodiny. Takže já musím pustit plyn. Motor ztratí otáčky a pak se, než se rozjede, tak je to půl hodiny. No nevadí, no, tak jako všechno zlý je pro něco dobrý. Koupím si závodní kastly aspoň. Z donucení. A s touto bude úplně jiná... Jiná věc. Se už nebudou dít takovýhle nepřístojnosti. Si myslím teda. A můžu zase zkusit taktiku jet normálně. To nejde vlastně tady v tom. Já tady nevím, kam je zatáčka, která se nedá ani ubrzdit. No, tohle by třeba šlo, takže jsem to projel. Tohle taky ještě, to už asi neprojedu, ale šlo by to. Tohle by taky šlo. Ale pak jsou tam věci, které jako těžko půjdou. Třeba tohle. Musel brzdit mnohem víc. A mně pořád přijde, že když brzdím mnohem víc, tak to projedu pomalejš, než když tam vlítnu. No, jsme tady zase u toho kamenné úrazu. No, když zatočím pořádně, tak mě to ale zbrzdí. Když nezatočím pořádně, tak nabourám do šutru a zbrzdí mě to ještě víc. No, na to, že jsem jel bez závodní kastle, jsem podal, myslím, dobrý výkon. No, škoda, že to musím opakovat už celý znovu, ano. Teďka tady u toho auta to platí, že jakmile se to v zatáčce u mantinelu cuká, takže to jde do hodin. U těch ostatních to tak jenom vypadalo. Tady je to pravda. No, už nedoženu ani toho posledního. Ne! Tady přidřu jenom ke zdi a už to jde taky do hodin. No, tak on si tam vyjede první místo. A nebo by tam mohli se nějak přeházet, aby na to první místo neměl. Abych to ještě vyhrál, no. Se ale asi nestane. Tak jsem to projel krásně. Musím pochválit. Tohle už neprojedu, tohle jsem si brzdil moc brzo. Nikdy nezvládám. No ale zase vjezd do téhle hrůzy. Tady začaly všechny moje problémy. Není tam dají ještě takový zub na konci, abych potom nemohl sklouznout, ale abych se o to pořádně zasek. Jsem opravdu poslední, nebo aspoň ten jeden... No, jako poslední jsem, ale jako... Celkově. Už to zase cukalo a šlo to do hodin. To je přesně ono.
Tak teď už to ani necukalo, že to nebylo uzděno. Začalo jenom přidat v zatáčce. Konečná. Podle mě s tímhletím nedovytuněným autem to ani nejde tady ty zatáčky vybírat tak, jak to vybírají oni. Což je teda logický, no. Takže poslední, no. 2 minuty. Na kolo. Stejně jako minulý kolo. Docela přesný. Plus 27, no. Dobrý, jo. No, Viper. Máme zase oba úplně stejně bodů. A jediný já jsem na druhým. To je nespravedlivý. Pětistovka. A ještě není konec ke všemu. Počká, on není konec. Je konec. Jsem si ani nevšiml, že jsem dostal stříbro. Buď jsem to odmáčk, nebo jsem to neviděl, anebo to tam nebylo spíš. Tak, teďka ale jdu sem a navalte to všechno už. Kolik mám? Ono všechno to nenavalej, ale... Chci závodní modifikaci. Jakou barvu si vemu? Červenýho mám toho normálního, tak já si vemu zase modrýho. Mám 4000. Tohle to mám, že jo? To mám. Tlumiče na ty nemám. No a pak jsou tam ještě další věci, co nemám. Tu váhu. Brzdy jsem si koupil. Tohleto taky. No, za 4000 prostě už nic nevyřeším. Tak teď to zkusím, jestli v tom uvidím nějaký zásadní rozdíl. Já si myslím, že po minulý zkušenosti jo. Podle mě teďka bych to měl už dojet úplně v klidu. Kdybych někde neudělal nějakou zbytečnou blbost, tak jsem to mohl mít dojetý teďka už. O jeden bod. Jsem zvědavý na ten rozdíl. Zase, jestli bude dost dobře cítit, hlavně v zatáčkách, aby to neházelo ty hodiny. Výkon už mi to nepřidá. Takže mi to přidá jenom jízdní vlastnosti. Hrabe to furt hodně. Jsem dal nějaký nový auta, nebo nově nabarvený. Kde je můj oblíbený Viper? Jsem s ním soutěžil vždycky. Jsem první. Tak se mi to líbí. Ale to tady vůbec nic neznamená. Pro mě je kritický vždycky poslední kolo a poslední zatáčka. Neházej se do hodin. To moc dobře vidím. Ten výraz toho auta. Oni jsou v prachu. No tak teďka už to půjde. Teď už to cítím, že jo? To jede, to sedí, to všechno to dělá. Ne, hodiny ne, hodiny to umí taky furt, jak tak koukám. Teďka už se to dá krásně ovládat. Doufám, že to není jenom můj pocit. To oni tam ani nejsou vidět už. Vlastně nebude pocit. Uvidíme, kde to zase otočím a než se rozjedu.
Ale teď to šlo skoro i do smyku, ale ne do hodin úplně. To dalo jenom dokonce i využít, ten smyk. Tak to sedí pěkně. To se mi líbí. Takže to bude o to větší potupa, když to nedám. A tady se dá zatáčet kontra, aniž by to vyvedlo nějaký úplně hrůzy, protože to moc nereaguje, na rozdíl od toho minulého auta. Jsem musel zatočit do druhé strany. A to znamenalo, že se to tam hned otočilo. Tady zatočím do druhé strany a ono nic. Jenom to přestane házet ten smyk. To jde nějak moc rychle. Se dokonce naučím i vybírat tuhletu zatáčku. Nebrat ji rovně. No, teď už to není jízda s vypětím všech sil, jako v minule jsem měl. Tam jsem měl oči na vrch hlavy. Víš. Malý renunc. Oni tam už ani nejsou, na té mapě snad. Aha, jo, poslední kolo, takže začínám vymýšlet, jak to zkazit. Chápu. Jo, třeba takhle, tady do bahna. To bylo ještě málo, takže poslední tři zatáčky. Jedna, dva, tři. A teď už to nejde. Teď už to nejde zkazit. No ale to bylo tohle jednodušší, že jo? Tohle jsem zvládnul i předtím. Sice ne s takovým náskokem. Předpokládám, že jsem udělal pár nových rekordů. Třeba jeden. No asi jich víc udělat nejde, že jo? Protože když dělám nový rekord a ujedu tři časy, které jsou úplně nejlepší, tak stejně ten nový rekord bude jenom jeden z nich. Tak, teďka zase beton. No ale teďka to bude sedět o mnoho víc v těch zatáčkách, takže už se skoro nebojím. Uvidíme. Start bude asi stejný. Co to je za divně obarvený auto tohleto? Jsem se ani nějak nekouk do té tabulky, co to vlastně bylo. Ne, hodiny to furt umí. Já tomu věřím. Viděl jsem teďka, pochopil jsem to. Chci jezdit normálně, takhle to dopadá. Asi normálně jezdit nebudu. Se na to vykašlu a pojedu po svém. Ještě mě nepředjeli, jo. Divím, ale furt se držím na silnici. Má vyklápěcí světla, to klade odpor, nemůže vyhrát.
Vidím to nadějně. Takže snad se zadaří, ale jezdím tady hodně smykem teda. Hodně rychle, až se trošku bojím. Se podal zdi. Vidíš, Maria. To je teprve druhý kolo, no. Ještě jedno, takže tohle, teď se nemusím bát, jo. To je teprve druhý kolo. No, bát se nemusím, ale zastavovat bych taky nemusel úplně během závodu. Co oni na to? Jsou za mnou. Tak a poslední kolo, tak kde pak to zkazím teďka? Nějaký hodiny by to chtělo do protisměru a úplně zastavit a dojet poslední. Tohle se mi nezdá. V těchto rychlostech už to není bezpečný se tady opírat o ty mantinely. A když zkouším vymyslet normální jízdu, tak to dopadá ještě hůř. Takže radši to dojedu tak, jak jsem to jel celou dobu. Ostatně jsem díky tomu první. Takže snad to vydrží ještě. Do cíle. Ale teď začnou tady teprve tato. Tyhle ty esíčka. Ještě s tím, s tou trávou blbou. No tak já se snažím jít pomalu. A oni mě předjedou. No třetí, vlastně. Kašlu na to, budu tam jezdit stovkou do zdi. Dvoustovkou. A třístovkou taky. A jsem druhej. Sponže tak. Nic nebude, žádný normální ježdění, vůbec kašlu na normální ježdění. Vymýšlet nějaký poctivý věci. Nějaká Cerbera mě přejela, co to je? Tím, že mi tam nedali toho... toho Vipera. Novej rekord. Já si s tím nedám pokoj. 20 tisíc, ještě asi 5 myslím, a měl bych to odlehčený, poslední, 25 tisíc myslím, že stálo. Ale na to už nedojde, protože teď už mě nevyděsí to další betonové město. Tam už nebudu zkoušet žádný novinky. Tady to by mělo být v pohodě, to by mělo být taková pohodička. Jestli to bude pravda. Jsem první. Zatím jo. Už ani neslyším za sebou. Ale furt to neznamená, že nemusím dát pozor na ty hodiny, jako s tím předešlým autem. Tam jsem pozor dávat nemusel vlastně. A jenom když už mě opravdu to děsilo, že to vypadalo děsivě, tak jsem začal dávat pozor, ale podle mě to bylo stejně zbytečné. To nebylo potřeba. No, už ani není vidět za mnou. Ježišmarja, jsem dával... jsem čekal, že mě to vynese, tak jsem dal plnej rejt a vůbec jsem nepřestával. Ono mě to nějak nechtělo vyníst. No už jim zase dávám zbytečný šance. Tak hezky mi šlo to první kolo. No, už ho vidím za sebou.
To je taková krásná trať, tohle je krátká, pohoda, pohoda, přehledný to je. Už nebudu dávat plnej až teď. Musím přibrzdit, přidám a můžu jet dál. Teď to bylo úplně ukázkový. Tady musím víc. A dřív bych měl. Tady musím taky hodně. A nepřidávat, projet to bez plynu, nebo tak jako trošku přidávat přerušovaně. Tak, tady jsem to vzal skrz trávu trošku, ale mezi tím, co jsem byl na trávě, tak jsem musel pustit plyn. A je nebezpečný ho tam držet. Když mám zadní kola na trávě, v zatáčce, no i na rovině, s něčím, co má zadní náhon. No je to, no, tak tohle je pohodička. Teď mi tam dají zase tu betonovou tráť. No. Cerbera. To je to TVR určitě. Asi nový rekord. Už se mi to nějak nezdá. No i když vlastně mám tu kaslinou. No. Kasio, no. Jestli to není náhodou rekord k tomuhle autu přímo. Ale to asi ne, to je asi blbost. Protože mně přijde, že tam to GTO bylo rychlejší. Výkonnější. No, výkonnější bylo určitě, ale a víc s tím druhým dechem. Já ani nevím, kolik tohle to jede nejvíc. Vlastně nevím ani, kolik jelo tamto, ale vím, že 300. Pískovna. Pospátku. To je ta lepší varianta. Ještě, že je nenapadne dát mi tam normálně, to by bylo hrozný. Tohle ještě v pohodě, i když mi to ustřelí. Tady to bývá méně v pohodě. Jsem byl zase rozhozený. A že mi to tady v těch závodech vůbec jako chápu, že jsou asi všechny stejné trati, ale nevím úplně proč. Proč tam nemůžou být různý. V těchto třech šampionátech. Aby to bylo zajímavější. Tam tu s tím kruháčem třeba, ta byla zajímavá. Tady jezdím vlastně tři šampionáty, furt všechno stejný, akorát s jiným autem. Aspoň mi to tak připadá teda. To jak přesně neověřoval. Tak tady zase ta zatáčka, kde hodím hodiny, i když to vyberu rovně. Teď jdu buď krokem, anebo vyletím. To je strašný to tady vychytat. Neotravuj tady furt, když jedu já. Tiši. No dobře, jak. Jeď si první do pískovny, no. Ať se mám o koho opřít. On je moc napřed, že se ani neopřu. Sejmu tady na rovině. Má motor z nákladňáku, tomu nemůže konkurovat. Tady musím zabrzdit víc. To konečně vytočím jednou pořádně. No a tady zase nevím, co s tím. Tady asi budu brzdit méně, protože už asi bylo moc málo. Bylo to akorát jsem byl trošku rozhozený. A už zase slyším za sebou. Tohle jsem projel dobře, to nemohl mít šanci, no je daleko. Nebudu brzdit. A teď už by to mělo být v klidu. Jestli se tady nebudu projíždět písečkem. Ale měl jsem velký náskok, takže je to dobrý. Teď už nemá šanci. Ale jo.
Je to tam. Tak teďka mi dají betón. Z čehož nebudu mít radost, a ještě dlouhej. S tím zasekávadlem tam. Cerbera si dovoluje. Ten koncept opravdu nefunguje. Já se s ním ani neprojedu, když se nedá koupit. A oni si tam s tím klidně jezdí. Možná bych ho dostal někde, jako, že ho vyhraju třeba. Když něco dojedu. Dostanu koncept, se kterým budu poslední. To není moc dobrá výhra. No, takže teď ještě projet beton. To je ten nejdelší R11. No. To bude blbý. To, ježiš, já už to vidím zase. Zase dám projet mezi těma sloupama. Tam radši zpomalím a hlavně, abych se nezasek. Ať mě tam klidně předjedou, ale nesmím se tam zaseknout. Když se tam zaseknu, tak se otočím. A i když se neotočím, tak se nerozjedu. Takže pomalu projet, nechat je předjet a pak je dostanu normálně na normální cestě. A neskoušet žádný poctivý jízdy bez opírání se do zdí. Tak, nic neskouším a jsem první. Takhle se to má dělat. Ne, cuká, já jsem to viděl. Furt jsem první. No, a je to. Tak, teďka, bohužel, ta nejhorší část. Takhle si nadjedu. Přibrzdím. Mě to rozhodí i na místě. No na místě, jako když prostě jedu pomalu. Se nedá projet nijak. Ale nevadí. Nezaseknul jsem se tam. No ty zatáčky nejsou nic pro mě, tohleto. Ale na rovince nemají šanci. Já jsem ani neštěloval převodovku. Ani jsem na to nekoukal. By mi taky pomohlo asi, že na maximum nikde nejedu. No nevím, jestli by mi to pomohlo, ono je to silný jako prase. Už takhle. Kdyby to hrabalo furt, ještě víc teda. Moc nadšenej nebyl. No, takže jsem třetí. Teď jsem druhý. Kde je ten první? Tamhle vidím ho. Moc se nepřiblužuju. Ale to není dobrý. Ale počkat. Ono by to nevadilo, kdybych byl druhý. To je furt v pohodě. Blbý je, když se tady někde zaseknu a dojedu poslední. To je blbý. Takže mě vůbec nezajímá, že tenhle ten je přede mnou. Ještě bych toho Vipera, ten vypadal, že to moc neuměl. Tak už jsem první. Zrovna tady u těch betonů. Teď přibrzdím. On mě rozjede. Jak tohle může projet, to nechápu. Ale nic mi nevadí, všechno v pohodě. Jsem spokojený. Každou chvíli jsem první a druhý. Zrovna teď jsem první. Ne, hodiny ne, já to viděl. Tohle nebyl dobrý manévr. Tohle byl ještě horší. Super, no. Jsem se tady zase kdo gum. No, tak jsem pátý. Čtvrtý. Ještě vytáhnu. Ještě mám kolo před sebou. Tak já jedu normálně a on mě předjíždí.
tak chápu, že má jiný auto, no. A teďka výkon nemá, takže jsem čtvrtý, poslední kolo, třetí. Druhý. To jsem je dohnal rychle. Jsem čuchal k zadku tomu prvnímu. To bylo takový přiblížení. Takhle kdybych hrál celou dobu, tak už jsem dávno první. Ježišmarja. To je moje nejoblíbená část. Mě tady ještě rozjede, když už si konečně tady přibrzdím. A ten prostě nejde vytočit ani tohleto. A on tam dělá bzzm. Asi počítač hraje na volantu a ne na ovladači. On si může rychle zatočit zleva doprava. To já sice můžu taky, jenže je to tady zpomalený. Já když dám plnej doleva a pak dám doprava. To neznamená, že hned zatáčím naplno doprava. No, chvíli trvá, než to auto takhle zatočí, aby to šlo nějak takhle ovládat. Co to zase tyhle blbý gumy? To se nedá udržet na silnici tohleto v zatáčce prostě. Je to dobrý, budu druhý. No hrůza, ale. Hrůza. Navíc je tamhle na dosah, no. No. Ale nevadí. Jenom plus 1,5 sekundy jsem byl za ním. Celkově jsem furt první. 39 bodů, on 36. Nový rekord. 7000 kreditů. Tak. Teď konečně něco nebetonovýho. Jo, počkat. Já už jsem vyhrál. Aha, už je konec. Jsem čekal ještě další trať. Tak. Zlato. Dejte sem auto. A je to. Je to odjetý. Mě asi jaký nedají nic. Jo, dají mi nějaký speciál, ale nic speciálního. Takže, co to máme? RX, no, ta Mazda. A Spec LM Edition. Všechno LM Edition, to jsou ty speciály. Kulatý auto. Neho na zadek. 570 koní, 1050. To jsou takový všechny podobný. No. Jaký to má krouťák? 58. Rotary. Wankelův motor to bude. Rotační motor. Takže uložíme. Přepsat. No a tímhle teda mám odjeto všechno, co šlo na tyhle základní nebo horší licence. Teď už zbývá jenom ta poslední, tu musím dojet. Což bude horší, protože tam každá ta zkouška je celý okruh. Tady mi chybí taky jenom ta jedna. Jinak všechno zlato. Tady mám všechno zlato. No a tady tyhle taky zlato a už jenom 4 šampionáty. Což máme Grand Valley 300 km, že jo? Jo. Tak to pojedu 300 kiláků. Tady těma přenabušenýma autama, to chci vidět teda. Potom tady All Night, no to se mi moc nechce. To jsou ty noční betonový asi. Tam jiný noční nejsou, než tyhle betonový.
Midsummer Night Festival. A že by to byla nějaká jiná trať, to asi ne. No, uvidíme. Tohle je to samý, akorát nějaká jiná. A tady jsou vytuněný auta. Speed Contest. Jo, tam bude určitě i okruh. To bude zábavný. A to bude pak všechno, ale to už budu mít dohraný. Tam se asi nenapíše nikde, jako že jsem dohrál Gran Turismo. No, protože to by se asi napsalo, když to dohraju tady. To je světový šampionát. Tam nevím, co se bude dít, jak to tady vypadá. 6 závodů. No jo, vidím tam ty natuněnce. Reální závodní auta. Info. A dají za to méně peněz, než za tamto. No a to bude všechno, protože tady máme time triály, tam si můžu jezdit na čas, tady o ničem. A tady máme, počkej, jak se to vlastně liší? Tohle jsou teda všechny tratě, nejsou tady ještě dál. Jo, to jsou všechny, ale pospátku teď. Ovál tam nemají pospátku, co to má znamenat? Tady je ovál. Tady není. Já chci jet ovál pospátku. Tady ten. No jo, takže Clubman Stage, Special Stage R11 a Special Stage R5 jsou ty betonový. Tenhle ten Autumn Ring a Mini, ty tam teďka dlouho nebyly. No tady vlastně ani moc tratí není. No. To je vlastně všechno tohleto. Přičemž tahleta se skoro vůbec nepoužívá. Tu jsem jel snad jednou v jednom závodě nějakým. A ty ostatní, tady ty autumny, to je vlastně jedna trať zkrácená. A tyhle ty betonový, to je taky vlastně jedna trať zkrácená a rozdělená na tři. Taková modifikace. Deep Forest, Grand Valley, Trial Mountain, High Speed Ring. No, takže vlastně moc tratí tady ani není, no. A nějak extra mě to nevadí. No, takže příště půjdu na licenci tady. Tohle to jsem odjel, ale na, jo, na bronz, to stačí. Jo, takže to je všechno. A tady nějaký finál. To budou asi několik kol dokonce. To bude nejtěžší, sakra. To budu asi celou dobu dělat jenom licenci. A pak ještě vymakat nějaký auto, jestli mi na to nebude stačit to GTO. No uvidíme, no. Tak zase příště, no.